Tak dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Zahajuji čtvrté zasedání zastupitelstva města Semily v roce 2016. Omluvení z dnešního jednání je pan zastupitel C. V této chvíli je přítomno 16 zastupitelů. Tři jsou nepřítomní. Předpokládám, že někdo z nich ještě dorazí v průběhu jednání. Vážení přítomní, ze zasedání zastupitelstva města Semily je pořizován audiovizuální záznam, který bude v neskrácené podobě za účelem informování veřejnosti o průběhu zasedání zveřejněn na internetu a v kabelové televizi. Ověřovateli zápisu z minulého zasedání zastupitelstva 9. května byli pan Mašek a pan C. Pan C je omluven, poprosím pana Maška o stvrzení správnosti zápisu. Stvrzuji, že zápis byl v pořádku. Děkuji. Jako ověřovatele zápisu z dnešního jednání, z dnešního zasedání navrhuji paní zastupitelku Stránskou a pana zastupitele Pleštila. V návrhové komisi, která má za úkol případné reformulace usnesení, bych si dovolila navrhnout paní magistru Malou a pana Pražáka a paní doktorku Pikovou, která právě přichází. A jako poslední navrhuji zapisovatele dnešního jednání zastupitelstva paní Veroniku Tůmovou. Poprosila bych, abychom hlasovali o všech třech usneseních najednou, jenom konstatuji, že v této chvíli je přítomno 17 zastupitelů. Dávám hlasovat, kdo je pro. Všech 17 zastupitelů pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Děkuji. Dalším na řadě je schválení programu dnešního jednání. Poprosila bych vás, obdrželi jste jako doplnění předem materiál, který byl označen bodem 3b, doplnění. Jedná se o doplnění bodu závěrečného účtu města, jenom pro upřesnění jedná se o bod 3c. Prosím, abyste si správně zařadili a určitě jste se podle názvu zorientovali. A pak mám dva návrhy na doplnění programu. Také jste obdrželi materiál pod původním názvem rozpočtové změněny 3M doplnění a já bych vás požádala pro přehlednost, abychom ho zařadili na konec programu, který se týká finančních záležitostí, tedy rozpočtové změněny materiál 3N jako Nela. Teď jsem si nemohla vzpomenout na žádné jméno. Tak to je jeden návrh na doplnění programu. A pak bych si dovolila navrhnout ještě jedno doplnění, které se týká bodu, který rada města projednávala a týká se vlastnictví pozemků a nemovitostí. Považuji tento bod za velice důležitý, protože dáváme zastupitelstvu na vědomí informaci o rozhodnutí nejvyššího soudu. A tady bych vás poprosila, abychom tento materiál zařadili jako bod 11G. Tedy v rámci programu do sekce nemovitosti. Tak, zeptám se, jestli máte nějaká další doplnění k dnešnímu programu. Pan Mašek? Jestli můžu, tak bych rád, kdybychom doplnili jeden bod, a to je informace o finanční situaci základní škola a střední škola Vanzorská. No samozřejmě, protože uložený bylo radě, pravděpodobně informoval zastupitel města o vývoji situace v základní škole a střední škole Vanzorské. Bylo to v 12.10. usnesení zastupitelstva. Tak bych rád, kdyby minule jsme to neměli, aby se tento bod do jednání zastupitelstva dostal. Já se jenom technicky dovolím zeptat finanční situaci, ale myslela jste, předpokládám, aktuální situaci. Samozřejmě aktuální informace. Děkuji, poprosím pana místostarostu Sábla. Dobré odpoledne, já to jenom doplním. Ano, bylo uloženo, že Rada města má pravidelně informovat, nebylo uloženo, že na každém zastupitelstvu máme informovat a pokud v tuto chvíli nejsou žádné informace, které bychom mohli zastupitelům předat, tak jsem považoval tento bod za zbytečný. Ale pokud na něm trváte, můžeme o tom hlasovat. Já na tom trvám, protože jsme i vy jste obdržel maila informaci o vztahách v základní škole a střední vazdovské škole, tak bych rád, aby jsme se k tomuto bodu dostali. Dostali jste maila,
Já ho dostal, kde vy jste oba dva jmenovaný, jak starostka, tak i místostarosta, že jste tento mail obdrželi. Čili bych rád, kdybychom se k situaci v Valdorfské škole dostali. Děkuji. Vnímám to jako návrh na zařazení samostatného bodu. Dobře. Dovolím si tedy zařadit tento bod na konec programu, tedy jako bod 13. Ano. A aktuální situace VZŠ a SŠ Valdorfská. Ona má teďka už nový název, takže ten bod by měl být tomu, až bude mít nový název, takže ještě nemá. Dobře, protože tady padly tady tři návrhy na doplnění programu, dovolím si dát hlasovat samostatně o jednotlivých doplněních. Jako první jsem si dovolila navrhnout doplnění bodu rozpočtové změny, tedy pod číslem 3N. Kdo je pro doplnění tohoto bodu? Všech 18 přítomných zastupitelů, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Dalším bodem, který byl navržen pro doplnění, je tedy bod 11G týkající se vlastnictví pozemků. K tomu, kdo je pro? Také všech 18 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. A teď tady bod číslo 13, týkající se aktuální situace z ZŠ a SŠ Valdorfské. Kdo je pro? Ne, ještě jednou. Kdo je pro? 17. Proti? Zdržel se? 1. 17 pro, 1 se zdržel. Usnesení bylo přijato. Teď bychom hlasovali o programu jako celku s těmi třemi doplněnými body. Kdo je pro schválení programu dnešního jednání, na které jsme schválili ty tři další body? Kdo je pro? Všech 18 zastupitelů pro. Děkuji. Můžeme tady přistoupit k samotnému projednávání. Jako tradičně na začátek máme body, které se týkají kontroly plnění usnesení. Pod bodem 1a se skrývá materiál kontrola plnění usnesení zastupitelstva. Kancelář tajemníka nyní neeviduje žádné usnesení přijaté zastupitelstvem města obsahující ukládací doložku, kde by byl termín splnění ke dní konání, tedy dnešnímu dni, které by nebylo splněno. K tomuto bodu máme navrženo usnesení, zastupitelstvo města po projednání bere na vědomí kontrolu plnění usnesení. K tomuto bodu, k návrhu usnesení, kdo je pro? Všech 18 zastupitelů pro, usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším materiálem je tradiční materiál kontrolní výbor a jeho složení. Zastupitelstvo města Semily rozhodlo o zřízení kontrolního výboru, stanovilo jeho počet členů včetně předsedy na 7 a zvolilo předsedu a členy výboru. Na zasedání zastupitelstva města Semily 25.3.2015 se vzdala funkce předsedkyně kontrolního výboru Lena Mlejnková, a to z důvodu neslučitelnosti této funkce s funkcí starostky. Jelikož každý výbor musí mít svého předsedu, je nutné zvolit předsedu výboru, kterým dle zákona o obcích musí být zastupitel nebo zastupitelka, a proto je již po 11. navržen tento bod k projednání. Je to již více než jeden rok, kdy z důvodu neobsazení funkce předsedy výboru není výbor funkční, neboť není osoby, která by schůze výboru svolala. Tradičně si tedy dovolím vyzvat zastupitele k nominaci, které by bylo součástí usnesení, které je navrženo jako volí předsedu kontrolního výboru. Prosím o návrhy. Nevidím, tedy nemůžeme hlasovat o usnesení, materiál byl projednán. Děkuji. Dalším materiálem je volba přísedících okresního soudu v Semilech. V únoru letošního roku se na město Semily obrátil místopředseda okresního soudu s žádostí o spolupráci při výběru přísedících okresního soudu v Semilech. V souladu se stanoviskem předsedy okresního soudu v Semilech navrhujeme zvolit za přísedící tyto kandidáty.
Josefa Králíčka, Alenu Novotnou, Zuzanu Novotnou a inženýra Miloše Sladkého. Jenom pro doplnění, tento materiál máme opakovaně. Všichni kandidáti splňují podmínky stanovené zákonem. Protože je třeba, aby potenciální přísedící, navržení přísedící nahlas vyslovili souhlas nebo písemně stanovili souhlas, byli pozváni na jednání dnešního zastupitelstva. Já bych je moc ráda poprosila, aby se v krátkosti případně představili. Mohou samozřejmě případně doplnit důvod, proč se chtějí stát přísedícím okresního soudu a požádala bych je o vyslovení souhlasu se svou nominací. Požádám vás v pořadí podle abecedy, tak jak jsem četla nominované, tedy poprosím pana Josefa Králíčka k mikrofonu. Dobrý podvečer, jmenuji se Josef Králíček, pracuji jako osoba samostatně výdělečně činná, jsem majitelem firmy Afix. Přihlásil jsem se, protože mě právo a pořádek připadají zajímavé a souhlasím s nominací. Děkuji. Omlouvám se ještě chviličku, zeptám se zastupitelů, jestli máte případně jakékoliv dotazy na pana Králíčka. Nevidím, poděkuji. Poprosím teď o slovo paní Alenu Novotnou. Dobrý den, jmenuji se Alena Novotná, pracuji jako sociální pracovnice na Městském úřadu v Semilech a s nominací souhlasím. Děkuji, zeptám se opět zastupitelů, jestli mají nějaké dotazy. Nevidím. Poprosím tedy paní Zuzanu Novotnou. Jsem Zuzana Novotná, jsem starobní důchodkyně, pracovala jsem na městském úřadu a předtím na okresním úřadu ve funkci sociální pracovnice a s nominací souhlasím, protože si myslím, že bych mohla zúročit vlastně svůj profesní život, když jsem se u soudu pohybovala teď v důchodě. Děkuji moc za to vyjádření. Pokud nejsou nějaké otázky, poprosím ještě poslední nominovaného, pana inženýra Miloše Sladkého. Dobrý den, byl jsem představen od prosince 92 v rámci České a Slovenské federativní republiky jsem občanem České republiky. Pracoval jsem jak osoba samostatně výdělečně činná, tak i ve státní správě od listopadu 2007 tajemní městského úřadu Semilech. S nominací souhlasím. Děkuji také za vyjádření. Případné dotazy nevidím. Já si dovolím požádat zastupitele o podporu navrženého usnesení, protože si uvědomuji, jak ta práce je důležitá a děkuji všem, kteří mají o tuto práci zájem a samozřejmě pokud budou zvoleni, tak jim přeji, aby se jim dařilo a aby naplnili všechna ta očekávání. Usnesení k navrženému bodu, máte něco do diskuze? Můžeme hlasovat, kdo je pro? Všech přítomných 19 zastupitelů bylo pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, materiál byl schválen. Já vám moc děkuji, děkuji i přítomným. Další materiál se týká finanční situace, předávám slovo panu místostarostovi Šimkovi. Dobré odpoledne. Jako tradičně, jeden z prvních bodů je finanční situace města. Finanční situace města do konce měsíce května je velmi příznivá, co se týká úvěru. Úvěry se splácí v souladu s úvěrovou smlouvou. Zůstatek je 55 milionů 542 tisíc. Co se týká běžného účtu, tak ke konci května máme 31 milionů 853 tisíc na běžných účtech, z toho 25 milionů 103 je zahrnuto do rozpočtu, znamená, že máme zhruba asi 6 milionů navíc. Z hazardu jsme do konce května obdrželi 3 miliony 282 tisíc, v loňském roce 3 miliony 078 tisíc, takže letos máme o 203 tisíc
větší příjem na daních. Do konce května máme 33 905 tisíc, loni 31 584 tisíc, takže přínos daní je vyšší o 2 320 tisíc. Otevírám diskuzi. Není návrh usnesení. Zastupitelstvo města Semilivo projednání bere na vědomí informaci o aktuální finanční situaci města Semily. Kdo je pro? Usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším bodem je schválení účetní závěrky města Semily za rok 2015. Myslím si, že ten materiál je poměrně obsáhlý a vlastně obsahuje rozvahu výsledovku města Semily plus doplňující ukazatele, zprávy o kontrolách, zápis o kontrole auditu, to znamená, co u nás dělala Dataxa, finanční kontrolu, kterou prováděla paní Chlumová, a to se týkalo čerpání z grantového programu města Semily, inventarizační zpráva, identifikace rizik města Semily, identifikace rizik příspěvkových organizací, protože těch materiálů bylo poměrně značně, tak jsme vám je nemnožili, ale měli jste je na webu, takže každý měl možnost se na tyto materiály podívat. Při těch provedených kontrolách, které proběhly, nebyly zjištěny závady nějakého závažného charakteru a u těch rizik, které jste tam měli rovněž přiložený, myslím si, že takovým nejdůležitějším rizikem je vlastně spor o vlastnictví pozemku pod bytovými domy na sídlišti v Řekách a to vlastně bude dneska samostatným bodem, takže to bych tady nerozváděl. Otevírám diskusi k předloženému bodu programu. Jestliže není návrh usnesení, zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje účetní závěrku, to znamená rozvahu, výkaz zisku a ztráty, přehled o peněžních tocích, přehled o změnách vlastního kapitálu města Semily za rok 2015. Kdo je pro? Děkuji. Usnesení bylo schváleno. Dalším bodem je schválení závěrečného účtu města Semily za rok 2015. Je to materiál, který byl doplněn ještě o dvě organizace. Dostali jste minulý týden materiál a to bylo doplněný o technické služby SROčko, technické služby Semily a SROčko nemocnice. Hospodaření města v hlavní činnosti dosáhlo přebytku za rok 2015 2 980 000. V ekonomické činnosti je hospodářský výsledek plus 16 055 000. Co se týká zůstatku na běžných účtech ke konci roku 2015 bylo 35 491 000, ale z toho se týkal zhruba zůstatek 9 597 000 byly peníze, které jsou správy nemovitosti. Úvěrová zadluženost za rok 2015 byla dodržena a došlo k dalšímu poklesu. Schválení hospodářských výsledků u 14 organizací Rada města schválila hospodářské výsledky a účetní závěrku u dvou organizací nebyly schváleny hospodářské výsledky a závěrka, a to u základní školy Valdorské a základní umělecké školy. Co se týká SROček, městská bytová správa, byla ztráta 103 tisíc,
byla převedena na úhradu ztrát z minulých let. U technických služeb byl docen zisk 307 tisíc, rovněž to bylo převedeno na úhradu ztrát z minulého období. U nemocnice u SROčka byla ztráta 144 tisíc, bylo to rovněž převedeno na účet neuhrazených ztrát z minulých období. Návrh rozdělení zisku u jednotlivých organizací, já bych vás s tím krátce seznámil, i když jste si to mohli teda přečíst v těch rozpočtových změnách, ale ne každý se v tom můžete jako orientovat. Na posledním zastupitelstvu jsme se předběžně dohodli, že úspory, co se týká energií, budou ponechány na městě a tyto finanční jako prostředky, že budou použity na zaplacení kluziště. Kluziště, které jsme chtěli odkoupit z Turnova v současné době, to vypadá, že to kluziště obdržíme. To znamená, že úspory za energie zůstávají na městě. Ty úspory ostatní, které byly jako docíleny, bychom nechali organizacím, takže konkrétně mateřská škola Valdorská zůstávají 21 366 tisíc, knihovna 71 667, muzeum 26 274, sportovní centrum 72 328 korun, mateřská škola speciální 33 299 korun, základní škola Rigra 142 805, základní škola praktická 11 544, KC Golf 272 757, dětské centrum 44 423, dům dětí a mládeže 66 551, základní škola Olbrachta 31 459, mateřská škola Luční 12 100, mateřská škola Pod Vartou 8 387. Takže to jsou tyto položky, ale vy jste mohli si jako najít pak v rozpočtových změnách, jestli jste si to podrobně jako studovali. Takže to je všechno, zatím k tomuto bodu otevírám diskuzi. Paní Stránská. Dobrý večer, já jsem jenom chtěla podotknout, jak jsme se dohadovali v loni, že pokud všechno vezmeme i z těch energií těm příspěvkovým organizacím, takže to je dost demotivující. Já si myslím, že aspoň malou část těch energií bychom měli na těch organizacích ponechat. Opravdu to je demotivující pro ty školy. Nebo pro ty všechny příspěvkové organizace, nejenom pro školy. Paní Stránka, my jsme posledně na zastupitelstvu už tady o tom jako diskutovali a myslím si, že nikdo ze zastupitelů neměl k tomu příliš nějakých velkých připomínek. Možná, že bychom organizacím i co se týká úspor těch energií, vrátili nějaké prostředky, ale v tom případě bychom nekupovali kluziště, které stojí zhruba něco přes milion korun a již tomu se načtou potom ty ostatní jako náklady, tak dostaneme se možná takových 1 600 000 až 1 800 000. Takže my jsme stali jako před rozhodnutím, jestli prostě nekoupíme to kluziště a nějaké ty příspěvky těm organizacím vrátit, a nebo ty peníze soustředíme na městě a tyto peníze, z nich zaplatíme to kluziště. Vycházeli jsme z toho, že opravdu u těch energií je to dost jako problematický. Byla mírná zima, to je jedna věc, došlo k zateplení a došlo ke snížení cen, který prováděl i pan tajemník různýma těma aukcema. Takže nějaká zásluha těch organizací možná je, ale nikoliv jako markantní. Další
pan Flekna. Já se chci zeptat ještě, jestli jsem to teda dobře pochopil, protože tam byly teda mezi těma různýma budovama nebo institucema velký rozdíly. Chápu, že to je na velikosti těch budov a těch energiích různě. To znamená, že bylo zaplaceno za plyn 100 tisíc, přišla faktura 60 tisíc a 40 si teda město vzalo zpátky. A tím se tahle postupovalo, ty peníze se teda dali do ty, těm organizacím se vzalo. Ne, já na každá organizace měla závazný ukazatel rozepsán a ty úspory, které vznikly proti tomu závaznému ukazateli, ty si necháváme na městě. Ty jsem vám neříkal. Já jsem říkal to, co se organizacím vrací. Jo, to znamená, to nejsou úspory, které by vznikly úsporou energií, ale jsou úspory, které by vznikly třeba úsporou materiálu a tak dále. Jo. Jo? Další dotaz. Jestliže není, tak návrh usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání souhlasí s celoročním hospodařením města Semily za rok 2015 ze předloženého závěrečného účtu města Semily, doplněného o informaci o hospodaření založených SRO, TSM a nemocnice v Semile, včetně zprávy nezávislého auditora o přezkoumání hospodaření města Semily za rok 2015 s výhradou hospodaření řizovaných příspěvkových organizací Základní škola a Střední škola Valdorská Semily a Základní umělecká škola Semily, kterým Rada města na základě zjištění provedené veřejnoprávní kontroly neschválila za rok 2015 předloženou účetní závěrku. Za prvé. Za druhé, bere na vědomí nápravná opatření pro ocenění zjištěných nedostatků uložená Radou města na jejím jednání dne 1.6.2016 pod číslem usnesení 1661/370 příspěvkové organizaci Základní škola a Střední škola Valdorská Semily a 1601/373 příspěvkové organizaci Základní škola Semily. A za C nepřijímá další nápravná opatření pro odstranění zjištěných nedostatků z důvodu, že byla uložena Radou města na jejím jednání dne 1.6.2016. Já si dovoluji vám navrhnout, abychom hlasovali o všech těchto opatřeních třech najednou. Má někdo s tím problém? Nemá, takže kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Dalším bodem je přijetí kontokorentního úvěru. Víte, že každý rok schvalujeme kontokorentní úvěr pro riziko, kdyby náhodou došlo k určitému nesouladu mezi výdaji a příjmy. Ten kontokorent, který v současné době máme, tak nám končí k 30.6.2016. Máte v materiálech nabídku, že chceme kontokorent ve výši 10 milionů se splatností 12 měsíců při úrokové sazbě 0,53%. Většinou ten kontokorent opravdu se nečerpá, takže ty úroky stejně se platí jenom ze skutečně čerpané výše úvěru, žádná zpracovatelská odměna se neplatí, žádná rezervační odměna se teda neplatí. Takže otevírám diskuzi. Není návrh usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje za A přijetí nového kontokorentního úvěru ve výši 10 milionů na dobu jednoho roku a za B uzavření v příloze předložené smlouvy o kontokorentním účtu
na přijetí kontokorentní úvěru od 1.7.2016 do 30.6.2017 ve výši 10 milionů s Českou spořitelnou a klientem dlužníkem městem Semily. Kdo je pro? Kdo je proti? Držel se hlasování? Usnesení bylo schváleno. Naším bodem je poskytnutí návratné finanční výpomoci podkrkonošské společnosti Přátel dětí zdravotně postižených Semily. Je to v podstatě z těch materiálů, co jste si mohli přečíst, je to na projekt. Začínáme a jedná se o projekt, který bude hrazen z fondu mikroprojektů programu přeshraniční spolupráce, protože všechny ty projekty se musí nějakým způsobem předfinancovat, tak i tady přistupujeme, protože podkrkonošská společnost nemá peníze, takže město je na to půjče bezúročnou půjčku ve výši 128 tisíc s tím, že peníze by se nám měly jako vrátit pak po vyúčtování, po obdržení tohoto projektu a nejpozději do 30.6.2017. Tu výpomoc projednala a doporučila Rada Semily dne 1.6. Otevírám diskuzi. Paní doktorka Piková. Chtěla bych postupovat v souladu se zákonem o obcích a vzhledem k tomu, že se jedná o v tomto bodě i v bodě následujícím o organizaci, v jímž jsem výboru a jejíž hospodařením mám na starosti, tak bych vás o tom chtěla informovat a současně doufám, že i když se zdržím v tomto případě, že to projde. Děkuji. Další do diskuze se hlásí. Že není návrh usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje poskytnutí návratné finanční výpomoci spolku Podkrkonošská společnost Přátel dětí zdravotně postižených Semily ve výši 128 tisíc ze zůstatku na účtu za předfinancování projektu Začínáme a schvaluje veřejnosprávní smlouvu o poskytnutí návratné finanční výpomoci mezi městem Semily a Podkrkonošskou společností. Kdo je pro? Proti? Držel se? Tak ještě jednou, kdo je pro? 17, proti, držel se, usnesení bylo přijato. Další projekt je rovněž podkrkonošská společnost. Podkrkonošská společnost obdržela jako dotaci ve výši 11 900 od Libereckého kraje a je to teda na akci na prevenci, ano, a k tomu je potřeba ještě zhruba částku asi 6 milionů korun na projekt, jo, 6 tisíc jako na prevenci, jako doplně z našich jako zdrojů. Takže otevírám diskuzi. Není, takže
usnesení zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje poskytnutí dotace spolku Podkrkonošská společnost Přátel děti zdravotně postižených ve výši 6 tisíc na projekt 5 let prevence na Semilsku a schvaluje veřejnosprávní smlouvu o poskytnutí účelové neinvestiční dotace mezi městem Semily a spolkem Podkrkonošská společnost Přátel děti a zdravotně postižených Semily. Kdo je pro? Proti? Držel se? Usnesení bylo přijato. A poslední z tyto škatulky pro vlastně z těch sociální oblasti je poskytnutí dotace na podporu činnosti spolku Mozk naději na projekt terénní program pro osoby ohrožené jako drogou. Víte, už loni jsme o tom hovořili, že tak jako v každém městě, tak i u nás v Semilech se prostě vyskytuje tento jako problém a měli jsme zájem, aby nám situaci u nás zmapovala terénně jako služba, která se vlastně z Liberce, která se zaobírá vlastně těmito lidma, kteří jsou ohroženi drogou. V loňském roce nám zde provedli určitý monitoring, zjistili se, dá se říct, taková ohniska, kde se vyskytují tyto problémy. Došlo ke kontaktu mezi těmito lidma a skupinou a v podstatě začal ten spolek Most naděje nějakým způsobem spolupracovat s těmito lidmi a dá se říct, aby se to dostalo trošku jako pod kontrolu, tak došlo i k výměně injekčních stříkaček a některých těch dalších jako věcí, aby jsme se náhodou s tím nesetkávali někde po našich pískovištích, pořištích a tak dále. Takže je to nějakým způsobem jako zmonitorovaný a ta služba funguje v letošním roce rovněž u nás, je už od začátku jako roku a určitý ty úspěchy byly zaznamenány, že z některých míst se nám ty lidi přesunuli do lokalit, o kterých se jako ví. Víte, že jsme při schvalování rozpočtu taky o tom jako mluvili a myslím si, zastupitelé rozumně se k tomu postavili a dá se říct, všichni zastupitelé schválili tuto položku ve výši 51 tisíc, která byla v rozpočtu a nikdo s tím neměl žádný problém, protože kdyby asi nějaký problém byl, tak s největší pravděpodobností někdo by k tomu diskutoval a my bychom to museli vyřadit nebo snížit a tato položka by se nám tam jako neobjevovala. Znova se to dostává na zastupitelstvo z toho důvodu, že jakmile se jedná o částku víc jak 50 tisíc a zde máme 51 tisíc, tak je povinností ještě jednou to teda předložit do zastupitelstva a ty zastupitelé se k tomu znovu by měli odsouhlasit teda tu smlouvu. Podle mě by to mělo být už spíš takové jako formálně. Já jsem si pro jistotu zjišťoval, jak se k tomu staví třeba ty ostatní jako obce, konkrétně v Turnově. Turnov, my jsme v loni dávali 20 tisíc, protože u nás to teprve začínalo, byl určitý jako monitoring. Turnov teda dal 80 tisíc loni, v letošním roce, my to máme na celý rok, tak jsme tam prostě odsouhlasili v rozpočtu 51 tisíc a Turnov má 80 tisíc. Takže taková je prostě situace a nyní otevírám diskuzi k tomuto bodu. Paní Malá. Dobrý den, já se jenom chci zeptat, možná jsem to přehlídla, ale mně je jasné, na co to je, zhruba ty poskytované služby, ale
nenašla jsem tam zhruba, nedokážu si představit ten objem práce. Jo, jakoby jak často, jestli prostě třeba jednou půjdou na ostrov, vymění stříkačky, nějak to tam postrádám. Tam v důvodové zprávě, že pracovníci pravidelně, ale je to trošku vágní pro mě, tak jenom poprosím o dovysvětlení, jestli jsem to nepřehlédla, pochopitelně. Jsou tady každé čtvrté se teda tady pohybují jako po semilech, mají určitou trasu, kterou říkat nebudu. Já mám o nich zpracovanou jako zprávu za loňský rok i za letošní rok, je zmapovaný teda, v kterých i restauracích se to vyskytují, kde se tyto lidi schází, i kde v podstatě po městě přebývají, že jo. Zhruba se předpokládá, nebo se vyměňuje 100, jak oni říkají, těch infekčních, nebo stříkaček, jo, nebo těch, jo, 100 měsíčně, takže jako je to určitý množství, který, nad kterým se asi taky budeme muset jako zamyslet. Jo. Paní Kužová. Já vím, že tušíte, co přijde, abych podpořila paní Malou, protože to samé mě zarazilo a paní Picková mi potvrdí, že když my posuzujeme žádosti v teď mluvím jako předsedkyně sociální komise, ano, ne jako Kuželová, která by měla něco proti tomu, že by tu neměli působit. Ano, ať tu působí, je to důležité, ale my když posuzujeme žádosti v sociální komisi, tak nám všichni předkladatelé využití dotace určitě neuvádějí provozní a osobní náklady. A paní Picková mi potvrdí, že tam je vždycky napsáno, na co konkrétně. To byla jedna z věcí, která mi vadila, protože pak ten samostatný projekt vůbec nic z tohoto neříká. A já bych jenom tady chtěla říct, že v sociální komisi rozdělujeme 120 tisíc pro všechny spolky, ano. Takže bych chtěla, nebo žádám, když dostanu se k tomu, ale doplním tě ještě, Láďo, ten Turnov, to jsi snašel hezky a v sobotní Mladý frontě je, že Most k naději dostává z magistrátu více než 500 tisíc a bude dofinancován ještě z rozpočtu Libereckého kraje. Jo? A chtěla bych tím říct, že já jsem si myslela na protidrogovou politiku, že tam třeba budou i preventivní akce, které se konají ve školách a tak, že to nebude určeno jenom pro jednu neziskovku. A myslím si, že když oni tyto služby chtějí tady poskytovat, tak ať jdou teda příští rok do grantového fondu. Ale v tom případě nám paní Picková 120 tisíc nebude stačit. A budeme asi žádat povýšení. Jo, jako máš pravdu, ono, ale trošku problém je ten, že toto neodpovídá pravidlům našeho grantového fondu, proto jsme to ani do grantového programu nemohli zahrnout a proto jsme to dali jako samostatnou položku do rozpočtu. Takže já jsem předpokládal, že kdokoliv z vás bude mít problém v tom rozpočtu, takže při schvalování se k tomu ozve a řekne ne, prostě zdá se mi, je to malý nebo velký, anebo prostě to nechci. Jo. Proto jsme to opravdu dali jako samostatně. Další? Pan magister Farský. Děkuji za slovo. Já s tímto příspěvkem také vnitřně dost bojuji, protože určitě je to chvályhodný program, který je potřeba podpořit, ale já jsem hodně na pochybách, jestli je to obec, která toto má financovat. Z mého pohledu je to věc kraje, státu, který dokáže plošně řešit a dokáže také plošně vyhodnocovat. Představa, že v Semilech nedáme a pak tady nebudou pomáhat, to přeci takhle by se k tomu macešsky neměl stavit stát a mně přijde, že je to další z těch jako vysávání kousků z městského rozpočtu, protože ten přeci to snese, ten ty finance má, ale on se postupně porozebere a přijde mně to taky, nevidím v tom ten kvantifikovaný efekt a když jsme se po něm před lety ptali, když přišli poprvé s tou žádostí, tak se odkazovali na ochranu údajů a nemožnost úplně konkretizace, což chápu v této situaci, ale pak ať to zafinancuje někdo, kdo to může i zkontrolovat z té úrovně a také mně tam přišla ta částka 51 tisíc dát ve chvíli, kdy v Semlech spolky žádají o daleko nižší částky s komplikovanou žádostí, s komplikovaným vyúčtováním, s kontrolou, tak tady je pustit tímto způsobem. Mám s tím problém a měl jsem ho loni, měl jsem ho pokaždé, když s tím přišli. Myslím si, že není město to, které by
tuto činnost mělo financovat. Asi i z toho vyplývá i z toho, že se to ani nevejde do našeho grantového programu, protože my jsme se na financování těchto aktivit nepřipravovali. Já s tím mám potíž a nedokážu to podpořit, takže dopředu říkám, že můj hlas tato smlouva a to poskytnutí dotace nedostane. Jo, děkuji. Je pravda ta, že dokud my nezaplatíme, dá se říct, tu službu, tak tu službu prostě tady nebudeme mít. My jsme ji neplatili a jsme sem proto taky ty lidi nedostali. Vloni jsme to teda zkoušeli, dali jsme 20 tisíc, na základě toho proběh nějaký ten monitoring, zjistilo se, že opravdu tady není ta situace taky jako poměrně jako dobrá a já bych byl taky nejradši, kdyby nám to někdo zaplatil, ale nezaplatí nám to ani kraj, že jo, prostě ani ze státního rozpočtu, když tu službu chceme, taky tady musíme mít, musíme si zaplatit a i v tom komunitním plánu, který jsme odsouhlasovali a tam i ty komise zjistí, že opravdu ta služba tady chybí a nějakým způsobem jsme taky odsouhlasili, že teda to tady chceme mít, že jo. Paní doktorka Piková. Tak já bych úplně na začátek chtěla vyslovit souhlas s panem inženýrem Farským. Já si myslím, že sekundární, zejména terciální prevenci, to znamená pomoc těm, kteří už jsou v problému, a nebo těm, kteří už, pro které už není cesta zpátky a možná budou už jenom abstinovat, by měla jít ze státu, případně z kraje. Ale musím tady říci, že jsem před několika hodně lety byla na kraji, když kraj se vzdával této péče. Rozpouštěl zařízení, která tu péči poskytovala a přenesl ji na specializovaná sdružení občanská tehdy, nebo případně jiný veřejnosprávní, nebo právě ne veřejnosprávní, ale takovéhle instituce. Takže došlo k té změně. Souhlasím s tím, aby ten, kdo je zvolený poslancem nebo zastupitelem, aby usiloval o to, aby tyto náklady přešly na stát nebo na kraj. Ale dokud se tak stane, tak to nezbývá, než aby to řešilo město, pokud tu problematiku nechce nechat být, ať si žije vlastním životem a začne ohrožovat veřejnost, případně děti. Jde o to, že ta sekundární a terciální prevence je vlastně pomocí těm, jichž se týká, ale především ochranou, jichž se netýká, nebo jichž se týká zprostředkovaně. Co se týče té náplně práce, ona je opravdu velice těžko uchopitelná. Já si myslím, že daleko důležitější, než že ti street workři vyměňují stříkačky, když i to je samozřejmě potřeba, protože to je kus za kus, to znamená, ten, kdo použije stříkačku, tak ji nepohodí na ostrově, ale schová si ji, aby ji vyměnil za jinou. Takže to určitě se všichni shodneme na tom, že tohle je důležité. Ale především ti lidé vytváří jakýsi kontakt s těmi, kteří zatím ještě subjektivně problém nemají, aby věděli, kam se mají obrátit, pokud problém budou mít. A to si myslím, že je hodně důležitý. A proto tady ty street workři, kteří přicházejí za těmi lidmi a nesedí nikde na židli nebo na úřadě a nečekají, až si někdo přijde o pomoc říct, že jsou nedocenitelní. Nejvyšší náklady na tyhle ty lidi jsou samozřejmě náklady osobní. Ten materiál nebo cestovní, aby se sem dostali, to je až to poslední, ale nejvyšší náklady jsou osobní, takže se to prostě nemůže řídit podmínkama, které my máme v dotačních pravidlech. Je to v jiném režimu a navíc to nemůže poskytovat každý. Ta občanská sdružení, která se na to specializují, tak odpovídají za to, že si sami proškolí lidi za další náklady. Ty už my jim neplatíme, ty jdou za tím, kdo to provozuje. Takže já bych byla pro, abychom to podpořili, ale současně na všech úrovních usilovali o to, aby tyhle ty náklady nešly za obcemi a městy, ale byly centrální a tudíž i možná úspornější. Děkuji. Teďka trošku, jo, pan Pražák.
Dobrý podvečer. Já bych to jenom doplnil ještě, my jsme to už jednou schválili tohleto, takže teď jde opravdu jenom o formalitu to schválit, ale s tím, aby se teda do budoucna nebo na příští, dejme tomu rok, tam zakomponovali tyhle věci, o kterých tady bylo řečený, včetně teda, jak říkala Jarmila Kůželová, to zprůhlednění trošku částečný toho financování, toho zapsaného spolku i vůči těm ostatním organizacím nebo těm ostatním spolkům tady v Semilech, o nic jiného nejde. Děkuju. Děkuji. Takže další do diskuze. Návrh usnesení zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje poskytnutí účelové neinvestiční dotace spolku Most k naději ve výši 51 tisíc na projekt terénní program pro lidi ohrožené drogou a schvaluje veřejnosprávní smlouvu o poskytnutí účelové neinvestiční dotace mezi městem Semily a spolkem Most k naději. Kdo je pro? Kdo je proti? Držel se hlasování? Děkuji, usnesení bylo schváleno. Tak, dalším materiálem, který máme dnes projednávat, je smlouva o partnerství s Libereckým krajem týkající se okružní křižovaté. Jsem napřed, omlouvám se, děkuji za upozornění, vracím se o materiál zpátky. Počím si od pana místostarosty. Dalším materiálem, který bychom chtěli dnes projednat, je dotace Postbellum. Předkládáme žádost obecně prospěšné společnosti na projekt Příběhy našich sousedů. Jedná se o žákovský a dokumentaristický projekt, který byl již jednou touto společností úspěšně realizován ve školním roce 2014-2015. Zároveň předkládáme smlouvu o poskytnutí dotace s tímto subjektem, jelikož se jedná o částku vyšší než 50 tisíc korun, je nutné tuto dotaci schválit v zastupitelstvu. Návrh této společnosti byl předložen radě, která ji doporučila zastupitelstvu ke schválení. Já bych jenom si dovolila k tomu doplnit, že si myslím, že tady vnímám přidanou hodnotu v tom, že jde o skutečně setkávání generací, o zachycení myšlenky a nějaké historie. Budu upřímná i v tom, že se jedná o čas, který máme k tomu, abychom zachytili všechny myšlenky a všechny tyto příběhy, a já bych vás moc požádala o podporu tohoto materiálu. Otevírám k němu diskuzi. Paní magistra Malá. Já se chci zeptat, já tam nemám tu žádost, je tam jenom smlouva, jestli mě to je špatně nakopírovaný, nebo jestli to nemáte i vy. A ještě na konci smlouvy má být příloha rámcový rozpočet projektu, to mě taky zajímalo a taky to tam nemám, tak se chci na to zeptat, na celkové náklady. Ne, to jsou finanční prostředky z rozpočtu poskytovatele, ne, ale tam jsou v článku 2 celkové způsobilé náklady, tak to by mělo být i v celkém rozpočtu, ne? Je to tak, já mám pro vás návrh, protože ten materiál byl součástí materiálu do rady, vyšleme pana tajemníka, aby došel namnožit žádost, která by měla být přílohou tohoto materiálu, a doplníme materiál a vrátíme se k jeho projednání, takže bych vás požádala o to, abychom skutečně přešli k dalšímu materiálu, k tomuto se vrátíme, až budou materiály doplněny. Mohlo se to skutečně stát, protože nad zastupitelstvo bylo předkládáno velké množství bodů, takže se za to omlouvám a během chviličky doplníme a požádám vás, abychom tady přerušili projednání tohoto bodu a začali bychom tady bodem 3i, který se týká těch okružních křižovatek. Děkuji za tu připomínku. Poprosím si tedy, že bych vám uvedla další bod, který se skutečně týká smlouvy o partnerství s Libereckým krajem v rámci projektu okružních křižovatek. Dlouhodobě se snažíme s Libereckým krajem dojednat realizaci okružních křižovatek v ulici Nádražní Bořkovská a Jana Žižky a Brodská. Nyní po několika letech je Liberecký kraj ve fázi podání žádosti o dotaci, po níž bude následovat výběrové řízení na zhotovitele stavby. Zahájení prací je předpokládáno na jaře roku 2017.
Okružní křižovatky jsou dlouhodobě plánovány jako součást průtahu Bořkovská-Brodská a součástí prací bude i rekonstrukce Bořkovské ulice od Teska ke Komerční bance. Tento projekt je nazvaný Humanizace Bořkovské ulice. Součástí jsou nově i chodníky, včetně cyklostezky po obou stranách, veřejného osvětlení, samozřejmě podélná parkovací místa. Nový asfaltový povrch. Liberecký kraj je v rámci podávané žádosti o dotaci investorem okružních křižovatek, včetně humanizace Bořkovské ulice. Celkové náklady jsou odhadovány na 35,5 milionu korun, s čím, že dotace je předpokládána ve výši 26,2 milionu korun a vlastní podíl žadatele 9,3 milionu. Tento podíl zahrnuje jak vlastní podíl Libereckého kraje na realizaci, tak náklady neuznatelné podle podmínek dotačního programu IROP nebo náklady vzniklé na majetku města Semily. Vzhledem k tomu, že součástí akce jsou i stavební objekty na pozemcích města a ne vždy jsou uznatelným nákladem, proběhlo jednání mezi Libereckým krajem a městem Semily. Prvotně byly požadovány po městu neuznatelné náklady ve výši 6,1 milionu korun. Na základě jednání byla dojednána částka spolupodílu ve výši 4,355, což znamená bez DPH. Tato částka je závazkem města Semily pro rozpočet 2017. Vzhledem k té velikosti nákladů jsme prověřili možný způsob, prověřili jsme vůbec, jestli náklady je možno dát jako uznatelné nebo neuznatelné. My předpokládáme, že většina těchto nákladů zmíněných ve smlouvě bude uznána jako uznatelná a městu tak připadne doplacení částky pouze ve výši 1 milion korun. Před podáním žádosti o dotaci musí mít Liberecký kraj uzavřenou smlouvu o příspěvku města na neuznatelné náklady, které se netýkají vlastní komunikace, jako je například veřejné osvětlení v Bořkovské ulici. Z tohoto důvodu Liberecký kraj požadoval tento případ ošetřit smlouvou, což znamená závazek města k uhrazení těchto nákladů. Zároveň požaduje tyto náklady navýšit o 30% pro případ jistoty při rozdílném vysoutěžení cen oproti rozpočtu a dle našich zkušeností i zkušeností Libereckého kraje tuto situaci nepředpokládáme. Dovolila jsem si vám tento materiál takto souhrnně představit. Asi bych z toho vypíchla jako nejpodstatnější právě to, že naše snaha byla o to, aby všechny náklady se staly uznatelnými, to znamená byly součástí dotace a pouze skutečně vyvolané náklady, které jsou neuznatelné, zaplatilo město Semily. Takže v tuto chvíli schvalujeme závazek v té nejvyšší možné míře s předpokladem co nejnižších nákladů. Další postup, tak jak jsem avizovala, je skutečně podání žádosti o dotaci, kde až potom bude vyhodnoceno, co všechno do těchto nákladů spadá. Takže to ode mě souhrná informace. Dovolím si k tomu otevřít diskuzi, prosím. Pan Flekna. Já bych se chtěl jenom zeptat, mě tady trošku zaráží těch 30%, jestli to je běžná praxe, protože jestliže teda, já nevím, stojí to 7 milionů a z toho teda budeme mít rozdíl, kdyby to bylo 2 miliony korun, jo? Kdyby to mohlo být obejít, že by to byl takový ukrutný rozdíl. Jo? Liberecký kraj, tak jako má smlouvu předloženou s námi, má se všemi ostatními městy, to znamená, není tam žádná výjimka, žádné mimořádnosti, je to skutečně jenom ochranná lhůta pro případ podání té dotace, protože i kraj musel schválit závazek předfinancování a spolufinancí také v té výši, která je předpokládána jako vyšší. Nebylo to předmětem našeho jednání, byl to požadavek kraje v tomto případě, ale všechno, co vysoutěžíme lépe, tak bude samozřejmě promítnuto do toho našeho příspěvku. Tak děkuji. Nějaké další otázky? Já se chci zeptat, v jakým relaci časový se počítá, že by tyto kruhové objezdy byly udělané, protože jako, aby jsme si nemluvili o 10 let dopředu. Tak předpoklad původní, jak vás tady vlastně asi před rokem informoval pan radní pro dopravu Mastník, byl už zahájení prací v letošním roce, ale jak jsem vás informovala na minulém zastupitelstvu, bohužel došlo k pozastavení výběrových řízení, ale to už bylo zase spuštěno, ale Liberecký kraj musel dokončit realizaci projektů. Je skutečně reálné, aby začaly práce na jaře roku 2017. Zaznamenala jsem také připomínku k tomu, abychom zajistili dostatečně průjezdnost
protože se jedná o dvě zásadní křižovatky s městem Semily. Požádala jsem pana vedoucího odboru dopravy, který jakmile obdrží harmonogram prací, tak bude samozřejmě řešit a mám od něj písemně potvrzení to, abychom co nejméně omezili tu dopravu, jakmile to bude možné. Stejně jsme k tomu přistoupili například při opravě tady v Koštofrenské ulici, kde aby nedošlo k zamezení příjezdu na 3 měsíce do Jílovecké ulice, došlo k rozfázování toho projektu. Takže v jakýkoliv možnosti, která se tam objeví, tak určitě na to budeme myslet. Děkuju. Nějaké další dotazy? Nevidím, děkuji. Usnesení je tedy navrženo na schválení smlouvy o partnerství v rámci toho projektu okružní křižovatky k němu. Kdo je pro? Všech 18 zastupitelů bylo pro. Děkuji za schválení. Protože jsme ještě zatím neobdrželi doplněné materiály, dovolím si pokračovat v projednávaném programu. Dalším bodem je opět smlouva o spolupráci, tentokrát při zajištění dopravní obslužnosti. Pro připomenutí, město Semily ve spolupráci s Libereckým krajem zajišťuje městskou dopravu. V tomto případě řešíme dopravu ze sídliště řeky do centra města a k nemocnici. Doprava je zajišťována pomocí regionální linky, kterou objednává Liberecký kraj. Tento způsob se nám osvědčil jako efektivnější a i finančně méně náročný než při systému městské hromadné dopravy. Určitě jste zaznamenali, že každým rokem město vydává křížem krážem brožuru právě za účelem informování občanů, které linky je možno použít. Máme v tomto uzavřenou spolupráci při tvorbě s dopravcem Busline a koordinátorem veřejné dopravy Libereckého kraje společností Korit. Jenom vám doplním, že Rada města doporučila schválit svým usnesením tuto smlouvu a v minulosti jsme již financovali tuto dopravní obslužnost. Jenom doplním, k tomu materiálu není napsáno, že původní požadavek byl na 117 000 korun. Po jednáních jsme se domluvili na tom, že se jedná skutečně o financování až od pololetí, případně to znamená až od druhé poloviny roku. A zároveň bychom chtěli zachovat náklady, které jsme platili v minulých letech. Takže smlouva je vám předkládána skutečně ve výši 50 000 korun na pololetí roku 2016 a zároveň závazek do roku 2018. Tak, k tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 19 zastupitelů bylo pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Děkuji. A další materiál předávám slovo panu místostarostovi Sáblovi. V listopadu loňského roku byli zastupitelé informováni o záměru provést intenzifikaci čistírny odpadních vod v Semilech. Projekční a přípravné práce zahájilo vodohospodářské sdružení Turno v průběhu roku 2015 s cílem podat žádost o dotaci z operačního programu životního prostředí. Žádost byla podána po zveřejnění výzvy v rámci OPŽP, avšak byla vyřazena z dalšího projednávání z důvodu nesplnění podmínek. V rámci výzvy budou dotace poskytovány na novou výstavbu, nikoliv na intenzifikaci stávajících čistíren odpadních vod. Následně byla zamítnuta i žádost o přezkum vyřazení. V návaznosti na zhora uvedené začalo VHS Turnov připravovat společně se společností Švak AS rozdělení projektu na několik etap, neboť některé věci je třeba řešit akutně. První etapa by byla realizována v příštím roce s nákladem přibližně 6 milionů korun. VHS Turnov se pokusí získat na tuto etapu dotaci od Libereckého kraje. Pokud bude VHS Turnov úspěšný, město by se na této první etapě podílelo příspěvkem ve výši zhruba 1 milion korun. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Pan Mašek. Mně tady chybí ředitel VHS Turnov, který by se měl těchto jednání zúčastňovat, protože je to jeho věc a my mu dodáváme peníze. Jo? A jsme okres, který platí jedno z největších peněz za vodný a stočný, čili by se tohoto jednání měl zúčastnit, protože ho bohužel platíme.
Pana inženýra Hejduka jsem na toto jednání nepřizval, protože zde bereme pouze tuto informaci na vědomí. Neděláme zde žádné závažné rozhodnutí, neschvalujeme to, že bychom v příštím roce opravdu ten 1 milion VHSC posílali. Je to pouze informace, protože zastupitelstvo města schválilo závazek na 10 milionů korun, že se bude podílet na intenzifikaci čistírny vody, vzhledem k tomu, že dotace nebyla přidělena vodohospodářskému sdružení Turnov, považoval jsem za důležité o tom zastupitele informovat. Ještě pan Mašek. Já ještě jednou. Druhým bereme na vědomí. Záměr rozdělit intenzifikaci čistírny odpadních vod v Semilech na několik etap. S tím, že v roce 2017 byla realizována první etapa s nákladem 6 milionů korun. Čili to my bereme na vědomí. Čili i on by tady se měl zúčastnit, měl by ty věci vysvětlit. Nezlobte se na mě, ale my to bereme na vědomí. Ne, že informaci, ale bereme na vědomí, že ty peníze do toho budeme se vrazit. My nebereme na vědomí informaci, že do toho město Semily bude vrážet 6 milionů korun, ale že bude investice vodohospodářského sdružení ve výši 6 milionů korun, na což se pokusí získat od Libereckého kraje dotaci 2 miliony korun a 1 milion korun by následně přidalo město Semily. Předpokládá se, že o této dotaci bude Liberecký kraj rozhodovat v srpnu na svém zastupitelstvu, proto pokud bude tato dotace úspěšná, budeme tento závazek schvalovat na zářijovém zastupitelstvu. Pak vám tady zajistím i pana Hejduka, aby vám to objasnil. Někdo další do diskuze? Pokud tomu tak není, tak si dovolím přečíst navržené usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání bere na vědomí informaci o vyřazení žádosti vodohospodářského sdružení Turnov o dotaci na provedení intenzifikace čistírny odpadních vod v Semilech z dalšího projednávání v rámci operačního programu životního prostředí. A za druhé, záměr rozdělit akci intenzifikace čistírny odpadních vod v Semilech na několik etap s tím, že v roce 2017 by byla realizována první etapa nákladem přibližně 6 milionů korun. Kdo je pro? Všech přítomných 19 usnesení bylo přijato. Děkuji, dovolím si projednat ještě další bod v pořadí a potom bychom se vrátili k doplněnému bodu, který se týká Postbellum. Takže v této chvíli bych si vám dovolila představit bod týkající se nemocnice v Semilech SRO, poskytnutí peněžitého příplatku mimo základní kapitál. Jedná se o bod v rámci financí. Město Semily z důvodu plánované spolupráce a spojení Semilské a Jilemnické nemocnice založilo v loňském roce společnost s ručeným omezením, do níž měla být před samotným spojením nemocnice Semilská nemocnice transformována k 1.1.2016. Na úhradu nutných výdajů souvisejících s transformací poskytlo město nemocnici v Semilech zápůjčku ve výši 600 tisíc. Nemocnice v Semilech SRO je povinna celou zápůjčku vrátit nejpozději do 31.12.2016. Jenom pro doplnění, vzhledem k proměně stanoviska poskytovatele dotace na rekonstrukci operačních sálů v nemocnici, tedy ROP, kdy došlo ke změně v určení orgánu, který byl oprávněn změnu v osobě příjemce dotace schválit a kdy tento orgán nemohl poskytnout souhlas do konce roku 2015, však byl proces transformace nemocnice v prosinci loňského roku zastaven a nyní je nastartován proces transformace Semilské a Jilemnické nemocnice přímo do nově zakládané akciové společnosti. V loňském roce byly ze strany nemocnice v Semilech SRO vynaloženy náklady ve výši 147 tisíc korun. Jednalo se o náklady na vyhotovení znaleckého posudku, na ocenění obchodního závodu, bankovní poplatky, odměny členů dozorčí rady a to z poskytnuté zápůjčky. Jinak organizace nemá žádné vlastní příjmy. V současné době nevykonává žádnou obchodní činnost. K 7.6. vrátila nemocnice v Semilech SRO městu část zápůjčky ve výši 350 tisíc korun.
Vzhledem k nutnosti uhradit ztrátu 147 tisíc a poskytnout společnosti prostředky k provoznímu financování v dalším období, navrhujeme částku ve výši 250 tisíc korun poskytnout nemocnici v Semelech SRO jako dobrovolný peněžitý příplatek společníka. Příplatek navrhujeme započíst s pohledávkou města na vrácení části zápůjčky v totožné výši. Po spojení Semelské a Jilemnické nemocnice do akciové společnosti předpokládáme likvidaci a zánik nemocnice v Semelech SRO. Do té doby navrhujeme ponechat společnost jako prázdnou a nečinnou. Tak k tomuto materiálu diskuze prosím. K navrženému usnesení. Není tomu tak, usnesení jsou tedy navržena na rozhodnutí, schvalují, pověřují. A to je všechno. Máme všechna tři souhrnná usnesení najednou. K ním dávám hlasovat, kdo je pro. Patnáct pro. Kdo je proti? Zdržel se? Čtyři se zdrželi. Usnesení bylo přijato. Děkuji. A nyní se prosím vrátíme k materiálu dotace Post Bellum. Byl vám doplněn rozpočet této plánované akce a také žádost příběhy našich sousedů s popsáním projektu, s cílem projektu a harmonogramem. Jenom zopakuji, že jsme tento projekt realizovali již v loňském roce, že se jedná skutečně o opakovanou žádost a ještě jednou se omlouvám za doplnění, že nebylo součástí materiálu. Zeptám se tedy znovu k tomuto materiálu do diskuze. Máte k němu někdo něco? Ano, pan Můžu Maše. Se zeptat, jak, na co, co se chce, k čemu se chce věnovat tento projekt v tomto letošním roce? Aby jsme věděli, jako, protože mně se tam prostě některé náklady, hlavně ty první dva, znají dost vysoký, jo, který se týká hlavní koordinátor 18 tisíc, regionální koordinátor 48 tisíc. To jsou náklady jako dost velký a je to pro určité osoby. Čili rád bych věděl, čemu se bude věnovat, kterým osobám v rámci Semil se tato činnost bude věnovat. Jo? Aby jsme to neházeli jenom to, že si to někdo vybere někoho. Jestli to víme. Možná doplním, aby z toho bylo zřejmé, že se jedná o náklady na půl roku. A cílem toho projektu je, že ty školy, to znamená 7. až 9. třídy, si studenti sami zvolí vlastně toho člověka, kterého budou vyspovídávat. Omlouvám se, to znamená, že jim ho neurčuje dopředu ani zastupitelstvo, ani ten projekt. Jedná se skutečně o absolutní iniciativu těch žáků. Je to jeden z těch přidané hodnoty toho, že oni jsou zapojeni od začátku až do konce právě do toho projektu jako takového. To znamená, že oni vyspovídají pamětníka ze svého okolí, natočí jeho vzpomínky, digitalizují fotografie, prozkoumají archivy a nakonec vytvoří rozhlasovou, televizní nebo psanou reportáž či dokument o jeho životě. Možná si vzpomínáte, že jsme tuším v loňském roce měli prezentaci všech těchto pamětníků, konala se v kině, došlo k vyhodnocení. Já jsem se jí sama zúčastnila, musím říct, že skutečně velká hodnota je i v tom, že ty děti se naučí prezentovat svoji práci, dozvědí se spoustu nového, potkají se mezi sebou generačně a ten projekt je skutečně postaven na tom, že ty skupinky dětí si sami vyberou seniora, s kterým ten projekt uskuteční. Paní Kuželová, prosím. Já se omlouvám, a my jsme přispívali nějakou částkou a pamatujete si to? Stejnou částkou. Stejnou, stejnou částkou. Pan Pražák, prosím. Já se omlouvám, ale já bych se přimluvil za to, aby se to schválilo jednoznačně, protože ty pamětníci nám ubejvají. Čas už za stolik nemáme, si myslím, a čím víc toho tyhle ty studenti stihnou, tak tím jenom líp pro nás a pro všechny ostatní do budoucna. Děkuju. Děkuji, já jsem to neřekla tak otevřeně možná na začátku, ale takhle to bylo míněno, že přeci jenom čas běží, takže děkuji. Pan magistr Farský.
Já bych se určitě ke slovům pana Pražáka připojil. I byl ten příklad minulé prezentace, kdy byl nahrán jeden a zdokumentován jeden z pamětníků, který vlastně těsně před tou samotnou prezentací odešel, takže o to bylo silnější. A myslím si, že je hrozně cenný, že studenti se na 20. století, které uplynulo před nějakými 16 lety, nedívají na, jako na prehistorii, ale že se skutečně tím setkáním s pamětníky ho dotknou a najednou věci, o kterých se mluví jenom v dějepisu, tak se jim ukazují v té barvitosti běžného života a těch osobností, s kterými se baví a jejichž příběhy zaznamenávají. A je to svým způsobem i ocenění těch osobností, kteří nějakým způsobem zareagovali na společenskou situaci ve 20. století zaznamenání hodným způsobem na našem území a že jejich hlas se nestratí a je zaznamenán. Takže z tohohle pohledu si myslím, že to je opravdu důležitý a dobrý projekt, takže doufám, že dostane podporu tak, jako dostal v minulých letech. Děkuji. Zeptám se ještě případně na nějaké dotazy do diskuze. Pokud nejsou, usnesení je navrženo na schválení poskytnutí dotace ve výši 121 460 korun z rezervy zastupitelstva a uzavření veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí této dotace. K tomuto usnesení, kdo je pro? Třináct pro. Kdo je proti? Zdržel se? Pět. A jeden zastupitel nepřítomen, takže usnesení bylo přijato. Děkuji. Dalším materiálem jsou rozpočtové změny. Prosím o přednesení programu. Rozpočtové změny, je to vlastně ta první část, kterou jste dostali s materiálama do zastupitelstva. Já bych to rozdělil na několik částí. První ta část, to je bod 16, ten co se týká rozpuštění úvěru 13 milionů korun na jednotlivé akce. Vidíte, kam teda ty peníze šly. Druhá část se týká, to je vlastně bod 17, vlastně jsme zjistili, že příspěvkové organizace by měly dostat do FKSP příděl 1,5%, zatím dostali teda na 1%, tak tady je těch 0,5%, každý od té organizace se navýšuje ta částka. Další část se týká změny již projednaných v těch předcházejících jako bodech. To znamená, to jsou ty jednotlivé ty granty, kde jsme projednávali na začátku tohoto jako zastupitelstva od bodu 23. Jsou částky, které se týkají organizacím, co zůstává z těch hospodářských výsledků, tak jak jsme mluvili v souvislosti s těma elektrickýma energiema a s tím, co jim zůstává z úspor ostatních. Na druhé straně, to znamená 23 bod a další jsou prostředky, které organizace odvádí, které organizace v podstatě jako odvádí nám na město a to jsou ty peníze, které se stahují na zaplacení toho kluziště. Takže to jsou ty rozpočtové změny z té první části. Otevírám diskuzi. Jestliže není návrh usnesení, zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje, prosím, body A až K. Kdo je pro? Děkuji, usnesení bylo přijato. Druhý rozpočtový změny, ty vám byly předloženy minulý týden. Každoročně se provádí hodnocení s ředitelema příspěvkových organizací. Je to podle stanoveného harmonogramu a jsou na to určité kritéria.
to hodnocení proběhlo, a protože peníze máme v rozpočtu, konkrétně částku 555 tisíc a na rozpuštění na jednotlivé ty odměny, takže tady vidíte, je to teda včetně potom teda odvodu, takže jsme museli navyšovat nebo navyšujeme rozpočty jednotlivým příspěvkovým organizacím, aby ředitelé si mohli vyplatit jako odměny. Otevírám diskuzi. Pan Flekna. To se jedná i o ty ředitele, kteří byli v mínusu? Jako je, který ředitele byli v mínusu? No, jako v mínusu byla nemocnice, ale nemocnice byla 3 miliony v mínusu ve ztrátě. Ano. I paní ředitelka, dostala odměnu, že jo? Jo, protože tam se to skládá z řady ukazatelů, to hodnocení, a vlastně komise, které byly ustaveny, tak jednoznačně doporučili tuto částku, pak tato částka šla do rady města a rada města rovněž doporučila tuto částku ke schválení. Další dotaz? Není, takže zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje body A až H. Kdo je pro? Deset? Kdo je proti? Držel se? 8. Jo, to znamená, že ředitele příspěvkových organizací... Tak ještě jednou. Kdo je pro? 11. Proti? Proti? Zdržel se? Vyházel. Takže usnesení bylo s odřenýma ušima schváleno. Tak, děkuji. Dalším bodem, jsme teď časově trošičku v předstihu, je pravidelný bod aktuální situace v nemocnici. 24. května se konalo jednání mezi zástupci města Semily, nemocnice s poliklinikou v Semilech města Jilemnice, Masarykovy městské nemocnice v Jilemnici a advokátní kancelář Ambrose Dark Deloitte Legal a nad harmonogramem a základními otázkami transformace semilské a jilemnické nemocnice do společné akciové společnosti. A následně také proběhl seminář pro zastupitele, na němž byla za účasti pana doktora Bohuslava a pana magistra Chmely z této advokátní kanceláře, prezentována základní východiska a milníky připravované transformace. Do poloviny června by měl být připraven ze strany advokátní kanceláře základní koncept stanov společnosti, který bude dále projednáván a upřesňován zúčastněnými stranami a také bude diskutován na samostatném semináři pro zastupitele. Na základě jednání také došlo k finalizaci harmonogramu transformace nemocnice do akciové společnosti a na základě harmonogramu jsou také navrženy na dnešní jednání termíny zasedání zastupitelstva města v druhé polovině roku 2016. Požádala bych také paní ředitelku, aby doplnila aktuální informace. Jenom ještě z jednacího řádu stále bych vás poprosila o hlasování, aby mohla paní ředitelka vystoupit na dnešním jednání. Kdo je pro? Všech 19 pro. Děkuji, poprosím paní ředitelku. Tak dobrý den. Já bych chtěla informovat o důležitých záležitostech, které se děly od té doby, co jsme se neviděli.
Takže v první řadě jsem ráda, že vám mohu oznámit, že jsme úspěšně obdrželi a obhájili akreditaci na vzdělávání lékařů pro obor chirurgie a ortopedie. Dnes jsem ještě telefonicky ověřovala na ministerstvu zdravotnictví, že komise, která uděluje tyto akreditace, nám ji udělila. Ta příprava a okolnosti kolem toho byly velmi skutečně náročné a v podstatě se jedná o rok práce. Tato skutečnost je velmi důležitá, řekla bych existenčně důležitá pro nemocnici v Semilech, zejména proto, že vlastně lékařům, kteří nemají atestaci, se doba strávená na pracovišti, které má tuto akreditaci, počítá do vzdělávání, do systému vzdělávání, a pokud bychom ji neměli, tak by to v podstatě znamenalo, že jiní než atestovaní lékaři by u nás nemohli pracovat, což by skutečně velmi existenčně ohrožovalo nemocnici v Semilech. Takže za to jsem moc ráda. Bylo to skutečně velké úsilí a děkuji všem, kteří se na přípravě této záležitosti podíleli. 29.6. se nemocnice v Semilech zúčastní výběrového řízení na ministerstvu zdravotnictví na lůžka následné intenzivní péče a dlouhodobé intenzivní ošetřovatelské péče. Podařilo se nám získat podpůrné stanovisko Libereckého kraje, takže uvidíme, zda 29.6. uspějeme. Veškeré dokumenty byly řádně a včas odeslány a budu vás příště informovat, jak jsme dopadli. Na oddělení chirurgie se udály určité změny. Jedná se v první řadě o omezení spolupráce s krajskou nemocnicí v Liberci, co se týče množství indikací z Liberce. Jinak liberečtí lékaři u nás pracují dál v tom rozsahu jako doposavat. Naštěstí už naše lékaře, jich máme dostatek na tomto oddělení, takže co se týče služeb, jsou liberečtí využívání co možná nejméně, ale v době třeba dovolených a tak jistě budeme rádi, pokud se lékaři prostřídají a samozřejmě péče bude zajištěná tak, jak má být. Co se týče množství indikací, tak k rozhodnutí krajské nemocnice Liberec, k vedení, které takto rozhodlo, se zatím nemíním nějak blíže vyjadřovat, protože s argumenty, které nám byly předloženy, v podstatě nesouhlasím v ničem. Nicméně bylo domluveno, že po naplnění indikací v Liberci a Turnově bude ten potřebný, ten možný převis odesílán dále k nám do Semil. Ještě určitě stojí za zmínku výpověď pana doktora Wernera z chirurgického oddělení. Tento lékař je opravdu velmi erudovaný, velký odborník, který v naší nemocnici působí 2 dny v týdnu, čtvrtky, pátky. Z důvodu toho, že v liberecké nemocnici, kde pracuje na zbylý úvazek, mu byly zakázány indikace z jiných částí než z Libereckého kraje, tak pan doktor Werner nemá možnost dělat tyto pacienty mimo kraj,
v krajské nemocnici, v naší nemocnici je bohužel dělat nemůže, protože se jedná o velmi specializovanou operativu, kde potřebuje jiné zajištění. Z tohoto důvodu se rozhodl hledat jiné pracoviště, aby si tyto pacienty mohl jinde operovat, s tím, že se mnou chtěl dohodnout, že až si tuto záležitost vyřeší, takže by byl rád, jestli by zase na jaře se mohl vrátit k nám do Semil. Jinak teda bych ještě chtěla využít této příležitosti a říci, že klíčovou osobností naší chirurgie je teďka pan primář Valenta, rodák ze Semil, který začínal v semilské nemocnici, v současné době je primářem chirurgického oddělení. On sám se v posledních 15 letech specializuje na operativu prsu a mamologii, takže do budoucna míníme i v nemocnici v Semilech tuto problematiku dále se jí věnovat a podporovat ho v oblasti mamologie, o čemž tedy jsem dnes a ještě zítra informovala praktické lékaře v Liberci, chirurgické ambulance, gynekologické ambulance, protože v rámci Libereckého kraje máme informace, že pacientky musí čekat nepřiměřeně dlouho na zákrok v některých nemocnicích Libereckého kraje. Dále bych informovala, že se minulý týden ve čtvrtek a v pátek konaly Harachovské chirurgické dny, jubilejní 20. ročník, který má tradici tedy již 20 let a spoluzakladatelem této tradice byl pan emeritní primář Karadžos. Takže nadále pokračujeme, čtvrtým rokem pořádá nemocnice v Semilech tento kongres s krajskou nemocnicí v Liberci a my míníme tedy tak činit dál. Kongres se velmi zdařil, sesterská i lékařská sekce, přítomno bylo kolem 70 chirurgů a asi 150 sester. 6.6. jsme uspořádali den otevřených dveří v nemocnici, kde cílem bylo informovat veřejnost o struktuře péče, kterou v nemocnici poskytujeme, o odděleních, o odborných ambulancích, které v nemocnici máme. Dopoledne jsme přivítali 120 dětí základních škol v prvního stupně. Připravili jsme si pro ně opravdu zajímavé aktivity. Převis byl velký, dalších 220 dětí jsme odmítli z důvodu velkého zájmu. Tyto školy budou osloveny v příštím roce přednostně. Od 13 hodin jsem se věnovala starostům okolních obcí, které jsem pozvala, a od 14 hodin pak se primáři a sestřičky ostatní lékaři věnovali veřejnosti. Poslední spíš jako poznámka technická, protože těm dotazům často čelíme. Měli jsme v nemocnici v pronájmu, u nás v nemocnici měli v pronájmu manželé Havránkovi oční ambulanci z důvodu potřebnosti těch daných prostor pro drobné chirurgické zákroky a pro drobnou chirurgickou operativu jsme tyto prostory přeměnili zpět na zákrokový sálek
a vzhledem k rozsahu přístrojů jsme nebyli schopni jiné vhodné prostory oční ordinaci nabídnout a z tohoto důvodu došlo k tomu, že Havránkovi se přestěhovali zpět na polikliniku ve městě, takže jenom pro občany je potřeba, aby věděli, že oční ambulance v nemocnici již není, ale najdou ji v první patře polikliniky. To je asi za mě všechno, jestli máte nějaké dotazy, tak vám je ráda zodpovím. Děkuji za ten souhrn informací. Nevím, v jakém pořadí se hlásí paní Stránská, pan Pražák, prosím. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat na dvě věci. Jak jste říkala, že tam bylo 120 dětí, tak bych se chtěl zeptat, kolik tam bylo v těch 13 hodin starostů, jestli byste nám mohla říct. To je jedna věc. A druhá věc, trošku takovou výtku asi, ale dnes v dnešních novinách byla sice komerční příloha Libereckého kraje o zdravotnictví, kde teda se dalo dočíst za prvý, jaké nemocnice, které nemocnice koho přijímají a zároveň, kterou nabízejí péči plus další samozřejmě věci. Byla tam nemocnice Jablonec, Tamwald, Česká Lípa, Jilemnice, ale trošku mě mrzí, že třeba o Semilech tam nebyla nikde ani zmínka. Tak jestli by se dodala nějakým způsobem třeba do budoucna i v tomto úpravě, protože třeba lidi by třeba zajímalo, co vlastně ty Semily jim nabízejí, když už to dostanou v těch novinách. Děkuju. Tak k prvnímu dotazu. Obeslali jsme 23 starostů okolních obcí, přišlo 5. To je k prvnímu vašemu dotazu a k druhé připomínce. Pokud jsem redaktory oslovená, tak samozřejmě reaguji a účastním se podobných projektů, které jste zmiňoval. V této záležitosti jsem oslovena nebyla a tudíž, když nevím, že se podobná příloha chystá, nemohu na to reagovat a takzvaně se přidat. Tak děkuji. Nějaká další dotazy? Prosím, paní Stránská. Já bych měla ještě připomínku, že v poslední době mě to teda strašně mrzí, ale hromadí se nebo dostávám takové dotazy nebo spíš stížnosti na péči v nemocnici, že se to velice zhoršilo, že tam je i špatná hygiena. Možná, že bych potom s váma se třeba chtěla i spojit, ale fakt mě to mrzí, protože to jsou dost závažný, že ta péče tam opravdu není v pořádku. Tak já se vždycky velmi bráním takovému paušálnímu prohlášení, že péče je špatná, protože pokud se jedná o nějaké konkrétní případy, tak budu ráda, když se na mě ti dotyční obrátí a můžeme konkrétní záležitosti, případná konkrétní pochybení společně řešit. Ale skutečně mi nepřijde takovéto prohlášení správné, protože není možné tam řadu ambulancí, kterých je něco kolem 20, házet všechny do jednoho pytle. A co se týče hygieny, tak pravidelně máme kontroly velmi přísné úplně všeho. Takže zase, pokud se jedná o něco konkrétního, budu ráda, ať už vy nebo konkrétní pacient se ozve a můžeme tuto záležitost řešit. A znovu vás prosím, nepaušalizujte tyto záležitosti jako objektivní pravdy, které unblockově padají na hlavy všech 220 zaměstnanců, které v nemocnici máme. Nepřijde mi to fér. Děkuji za to vyjádření i tu výzvu. Zeptám se na nějaké další dotazy. Já mám. Pan Mašek, prosím. V materiálu je uvedeno, že do poloviny června by měl být ze strany advokátní kanceláře připraven základní koncept stanov společnosti. Jelikož už je 20., to je 5 dní po polovině, bych rád viděl, kdy to bude doopravdy připraveno. Protože si myslím, že jako ty věci trošku spěchají. A ne, že to mají, dostávají za to dost peněz, aby to dělali.
Tak určitě ráda doplním. Stanovy měly být připraveny do 18. také byly odeslány. Dnes jsme měli k ním tady schůzku na radnici, abychom je probrali s panem právníkem. Budou vám dle dohody zaslány, abyste měli dopředu minimálně týden k případnému vyjádření a projednání. A 28. platí pozvánka na seminář pro zastupitele, kde budou stanovy konkrétně projednány bod po bodu, ale jenom dopředu avizuji, že jsou skutečně postaveny tak, jak jsme byli domluveni. To znamená v tom zadání zastupitelů, které bylo stanoveno. A čas na to ještě máme, protože stanovy by měly být schvalovány v září na zastupitelstvu v Jilemnici, takže i přesto ten čas na to bude, ale protože jsem si vědoma toho, že prázdniny se opravdu blíží a pak je mnohem složitější se potkat na jednání, tak vám budou rozeslány v úterý nejpozději ve středu dopoledne, abyste je měli k dispozici. Tak další případné otázky? Zítra nebo nejpozději ve středu dopoledne, že já tady bohužel zítra nejsem, že jsem na krajském zastupitelstvu a na jednání svazku obcí Libereckého kraje, ale pokusím se buď ještě zítra ráno, anebo ve středu ráno hnedka, abyste je obdrželi. Tak děkuji. Další nějaké otázky, dotazy? Nevidím. Poděkuji i paní ředitelce. Usnesení je klasicky navrženo tak, že bychom vzali na vědomí informaci starostky města a ředitelky příspěvku organizace nemocnice s poliklinikou v Semilech o aktuální situaci v semilské nemocnici. K tomuto usnesení, kdo je pro? Všech 19 zastupitelů pro, usnesení bylo přijato. Děkuji. A dalším bodem, který máme dnes k projednání, je biotopové koupaliště. Dovolím si také v krátkosti tento bod uvést. V rámci participativního rozpočtování byla veřejností zvolena k realizaci architektonická soutěž na biotopové koupaliště. Vzhledem k neznalosti problematiky a potřebě sepsání zadání jsme navštívili šest biotopových koupališť, konkrétně Kyjov, Bantice, Kovalovice, Prostřední Bečva, Litovel a Paseka. Získali jsme tak informace o realizačních nákladech, nákladech na provoz, technických požadavcích a projekčních krocích a tak dále. Nejvíce jsme se shlédli v příkladu Prostřední Bečvy. Rok výstavby 2014, velikost 40 na 20 metrů. Hloubka 2,5 metru s čistící zónou 20 na 14 metrů. Za minulou sezónu roku 2015 měli návštěvnost 14 000 lidí. Celý princip biotopového koupaliště spočívá v čištění čerpané vody přes kořenový systém rostlin. Není tedy používána žádná chemie, což výrazně zlevňuje provozní, ale i realizační náklady. Díky tomuto principu zde nedochází k alergickým reakcím na chlor či další chemické příměsi. Realizační náklady velikosti našeho koupaliště v tomto případě zachování stávajících stěn by se mohly pohybovat mezi 5 až 6 miliony korun, včetně DPH. Tyto náklady obsahují vlastní koupaliště s čistící zónou a oplocením. V ceně není sociální zázemí, převlékárny, poklad na občerstvení a pořízení vodního vysavače i další požadavky. Nutno tedy v našem případě předpokládat další investici zhruba v 1 až 2 miliony korun. Co se týká provozních nákladů, tak všichni provozovatelé nám potvrdili, že největší část tvoří mzdové náklady, asi 200 tisíc korun, většinou se jedná o celkem 4 studenty. Dalších 60 tisíc je třeba na spotřebu elektřiny, tedy celkové provozní náklady na letní sezónu činí 260 až 300 tisíc korun. Co se týká technické informace, tak velikost současné plochy koupaliště je 50 metrů na 21. Ve většině případů proběhla realizace opravou původních stěn nebo ponecháním dvou stěn a výstavbou dalších dvou z důvodu zmenšení plochy. Tedy i v našem případě předpokládáme obdobný způsob. Pak je podrobněji rozepsána ta plocha, co se týká hloubky. Předpoklad navštívených koupališť se pohyboval mezi 1,7 až 3,5 metru. Principiálně platí, že čím hlubší, tím lepší z pohledu čištění. V případě dlouhotrvajícího horkého počasí a následného ohřevu vody na více jak 29 stupňů může nastat problém s čistící zónou rostlinnou technologií. Přesto se všichni shodli, že vodu mají po celou sezónu průzračnou.
U biotopových koupališť je voda zelené barvy, velikost čistící zóny tvoří obvykle třetinu až polovinu plochy koupaliště. Tato plocha se dá zmenšit při použití pískové filtrace. Na pouštění se doporučuje pitnou, jinak ušetřenou vodou. V našem případě tedy buď zemní vrt nebo napojení na vodovod procházející pozemkem. Kapacita obdobných koupališť je projektována zhruba na 200 osob denně, ale návštěvnost u navštívených koupališť byla vždy větší bez dopadu na kvalitu vody. Co se týká problematiky umístění koupaliště v Semilech, tak předpokládáme umístění biotopového koupaliště do stávajícího nepoužívaného bazénu, jak už zde bylo zmíněno 50/20, s umístěním čistící části na stejném pozemku. V současné době probíhají jednání ohledně návrhu nově vymezeného záplavového území a to je věc, která je součástí tohoto materiálu, protože při zpracování nového návrhu vymezení záplavového území podalo Povodí Labe státní podnik na základě nové metodiky pro zpracování záplavových území tento návrh v rámci vymezení takzvaných aktivních zón záplavového území. Je do této zóny zahrnuto prakticky celé území koupaliště a další části města. V aktivní zóně záplavových území vodní zákon zakazuje umisťovat, povolovat i provádět stavby s výjimkou některých vodních děl a dalších vybraných druhů staveb. Považovali jsme za důležité vás s touto informací seznámit. V tomto případě také důležité je, že se snažíme zajistit posudek na stávající, omlouvám se, ještě jsem přeskočila odstavec. Jedná se o to, že v aktivní zóně záplavových území se nesmí umisťovat ani povolovat stavby s výjimkou vodních děl, jak už jsem říkala. Jedná se o vymezení podle zákona 97. V tomto budeme i nadále intenzivně jednat s Povodím Labe o návrhu záplavového území a především o rozsahu aktivní zóny, tak aby v prostoru koupaliště bylo možno realizovat biotopové koupání a nedošlo k negativnímu dopadu na další nemovitosti ve městě. Závěr, který je zde uveden, znamená, že zajistíme statický posudek na stávající zdivo, určíme velikost koupací plochy a poptáme tři projekční společnosti formou odměny na návrh. Odměny za jednotlivé návrhy předpokládáme ve výši 30 až 50 tisíc korun. Bude zjištěno poptávkou tržních cen a následně vybereme vítěze, který dopracuje dokumentaci a zajistí stavební povolení. Co si myslím, že je zcela zásadní a prosím vás o opravu, je byl předpokládaný postup prací, protože vzhledem k tomu, že skutečně se jedná o náročné přípravu, bychom se ale chtěli přesto pokusit, aby realizace proběhla už na koupací sezónu v příštím roce. To znamená, že termíny by se měly zkrátit adekvátně tomu, aby došlo k realizaci, předpokládáme červenec příštího roku. To asi na shrnutí, možná pro zajímavost součástí materiálu je i prezentace těch navštívených biotopových koupališť, jak pro veřejnost, tak pro vás. Můžeme ji případně okomentovat, ale jedná se skutečně o vymezení jednotlivých biotopových koupání, například Karlovice, které byly realizovány v roce 2006 nákladem 5,5 milionu korun, roční náklady 200 tisíc. Pak Bantice, které byly realizovány v roce 2008, opět náklady 5,5 milionu korun, hloubka 1,7 metrů, roční náklady 250 tisíc. Kyjov Bohuslavice, které má 11 500 obyvatel, tedy podobně veliké město, realizovali tento projekt v roce 2009, náklady 6,1 milionů. Včetně 1 milionu na složité zakládání a velikost je 20 na 25, roční náklady 790 tisíc. Pak je tady Litovel, opět podobně velké město, realizace v roce 2013, náklady 20 milionů korun a roční náklady 1,8 milionů korun. Co se týká prostřední Bečvy, tady, jak jsem zmínila, že tímto projektem bychom se rádi inspirovali, náklady 5 milionů korun, velikost 20 na 40, hloubka 2,5 metru, roční náklady 200 tisíc korun, projektovaná kapacita 200 osob. A poslední byly Paseka, která byla realizována asi nejčerstvěji v roce 2016, náklady 4,6, velikost 20 na 38, hloubka téměř 4 metry, roční náklady zatím nejsou známy, protože dochází k realizaci a projektovaná kapacita je 150 osob. Děkuji. Posledním obrázkem je
Semily s návrhem té plochy 20 na 50 a návrhem hloubky předběžně 2,3 metru, což je současný stav původního koupaliště. Bylo to trošku delší úvod, ale věřím, že pro vás zajímavý, protože se jedná o souhrnný materiál k investici, která by nás čekala v příštím roce. Tak, k tomuto materiálu otevírám diskuzi. Pan magistr Farský. Já bych chtěl doplnit, že jsme dnes se tím zabývali i ve výboru pro rozvoj města a panuje tam shoda na žádosti na vedení města, aby potom, co budou obdrženy studie, tak aby bylo svoláno veřejné projednání a byl projekt biotopového koupaliště představen odborníky, funkčnost, jak probíhá údržba, jak se hlídá kvalita vody, co od toho očekávat, co neočekávat, aby bylo představeno veřejnosti co možná nejširším způsobem. Takže to zatím není zapsáno v usnesení, samozřejmě, protože výbor pro rozvoj města se scházel před zastupitelstvem, ale takové to z něho vzešlo doporučení a určitě vítáme všichni, že by to, když bude realizováno, tak aby se stihla koupací sezóna a nebylo to, jak je v materiálu uvedeno, že by se mělo odvírat v září. Děkuji za to doplnění, určitě vezmeme za své v rámci veřejného projednání a seznámení. Tak nějaké další otázky? Nejsou, děkuji. Usnesení jsme si dovolili navrhnout ve smyslu bere na vědomí informaci o přípravě a postupu prací vedoucí k realizaci biotopového koupaliště. K tomuto usnesení, kdo je pro? Všech 19 zastupitelů bylo pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Teď mě tady pan místostarosta šeptal, jestli si nedáme krátkou přestávku, protože budeme navazovat interpelacemi a čeká nás ještě důležitý bod o kontrole funkčnosti, takže si dovolím vyhlásit 10-minutovou přestávku. Tak, děkuji, končím přestávku, vracíme se k projednávaným materiálům a protože je po 19. hodině, tak klasicky máme na programu interpelace. To znamená, že já si dovolím otevřít tento bod interpelací a vyzvat případným dotazům, námětům, připomínkám. Tak prosím, otevírám interpelace. Paní magistra Picková. Dobrý večer, mám víc podnětů, slibuju, že budu stručná. Navigace na Feratu, prosím, opakovaně. Lidi se ptají na směr. To samé, navigace, prosím, na Rígrovku, je to náš klenot. Turisté nevědí, jak se na ní mají dostat. Za třetí, velmi se přimlouvám za orientační mapu sídliště v řekách. Kdysi tam byla před regenerací, pak zmizela, ale je to strašně velký pomocník, přitom když ty lidi tam přijedou a něco hledají. Já sama se trošku ztrácím v těch názvech ulic. Pak tady mám požadavek na úpravu keřů, je to za mezi domy 528 až 531 a tím dalším. Je to od domova pro seniory vlastně mezi druhým a třetím barákem domem po směru k dozadu k továrně, tak nevím, jak to je s vegetačním klidem a ořezáváním keřů, ale bylo by potřeba, jestli by na to někdo mrknul, já tomu zase až tolik nerozumím. Pak mám požadavek na úpravu komunikace, která snad částečně na podzim proběhla, ale nebyla dokončená. Je to už ve směru od školky pod Vartou ke Škotu a nahoru k zahrádkám, že tam jsou velké díry prostě na té silnici a že to teda je, jakoby, že je hodně rozbitá ta komunikace, že to teda je ostuda. Pak teda mám takový příspěvek, nevím, kam ho vlastně mám mířit, jestli na svědomí veřejnosti nebo
na městskou policii se žádostí o větší důraz na kontrolu nebo na vedení města, aby na ostrově udělalo velkou plachtu 20x20 metrů s tím, že teda volné pobíhání psů zakázáno. Kdykoliv jdu, prostě ti psi tam pobíhají. Mám psi ráda, sama jsem byla pejskař, ale myslím si, že když teda už nutně musí na ostrov, proč nemůžou vycházkově s vodítkem, anebo je teda nechat dole podél břehu jízery běhat, jo? Protože ještě ne všichni mají zakořeněno prostě uklízení potom psovi a děti tam fakt na tom ostrově hodně ho teďkon využívají. A pak mám teda ještě nakonec poděkování personálu Domova pro seniory za jejich péči. V poslední době se skutečně ke mně dostávají pozitivní ohlasy na péči a přístup, což mě moc těší. Chtěla bych jim teda tímto poděkovat, protože to v minulosti nebylo až tak. Tak co? Samozřejmě. Děkuji, kolego. Tak jo, to je všechno. Děkuju. Děkuju, máme zapsáno, co se týká všech připomínek i poděkování, bylo předáno přímo, že paní ředitelka je přítomná na jednání zastupitelstva. Tak nějaké další interpelace? Pan Mašek, prosím. Já jsem vždycky mezi taky jíma. Jedna bych chtěl poděkovat to, že památník padlých první a druhé světové války se dal do pořádku a že to vypadá trošku slušně, protože tam chodím každý týden na hřbitov a aspoň to k něčemu vypadá, ne, že to je ostuda pro město. Ale to je dík. Jinak pískoviště v řekách. Občas by se mělo vzít tak, že by se ten písek odvez, nebo aspoň ta tráva z toho vytrhala, protože jsou už zaplevené travou, takže to už není pískoviště, to je víceméně trávník. Tak si myslím, že o to by se měl, z toho měl starat. Když už jsem u té trávy, zase budu jako každý rok. Pozemky, které jsou v rámci města a patří soukromým osobám podle vyhlášky města Semil, jsou povinny tyto osoby pozemky dvakrát za rok posekat. Doposavat nic. Je konec června. Další věc, škvárovna. Můžete mě říct, když jsme na to obětovali další peníze, tak se tam navezla hlína na boky, naveze se tam drtě, dřevní, ale zůstalo tam kamení, stěny a tak dále. Nic. Letošním roce tam nikdo neudělal, kromě toho, že se to tam navezlo, neudělal nikdo nic a máme to tam dát do pořádku. Další věc, co mě bylo dneska řečeno, občas je potřeba, i, aby městská policie prošla i okolo přes to fotbalové hřiště. Ne, že by to, ale začíná tam být dost velký nepořádek, různý naházený petky, láhve a tak dále na hřišti. Je tam občas dost velký nepořádek, je potřeba, aby se tam trošku tomu věnovali. A poslední je to žádost, který my si teda v tom výboru pro rozvoj sídliště na Ojce taky řekneme. Máme tam i vozíčkáře a bohužel na těch některých chodníky se nedá dostat. Ty vozičkáři dostat se nemůžou, čili je potřeba prostě se tam podívat a udělat jenom takový drobný nájezdy, aby tam mohli fungovat v rámci teda toho sídliště. Jinak děkuji, soduž paní Pickové, že mě vzala z úst tu treperku. Díky. Tak to je skvělý, jste se doplňovali. Jenom to shrnu, co se týká pískoviště v řekách, zaznamenáno sekání. Každoročně samozřejmě dojde k výzvě majitelům soukromých pozemků. Co se týká městské policie, fotbal, taky je zde přítomen vrchní strážník a chodníky, Oleška, nájezdy jsem taky zaznamenala. Myslím si, že za přímou odpověď stojí určitě škvárovna. Poprosím pana inženýra Bilonového, protože jsem zaznamenala návrh materiálu do rady města, kde to řešení je už navrženo. Dobré odpoledne. V současné době máme poptáno 2 až 3 firmy na drcení. Řešil jsem nějaký detail toho, jestli to zadáme en bloc, řekněme, cizí firmě, nebo jestli to bude dělat někdo místní.
Nakonec zde teďka materiál do Rady města, který řeší objednávku místní firmě, která zajistí drcení, rozrovnání toho materiálu nadrceného a překrytí zeminou a tím kompostem, který tam je. Termín jsme záměrně určovali, protože jsem to nechal na vůli toho dodavatele, samozřejmě během prázdní nejpozději. A pak následně dojde k osetí travou. Beru to tak, jako, že to je úkol na celý rok, že to nemáme do konce prázdní všechno udělat. Tak, děkuji za to doplnění. To znamená, že je naplánovaný další postup prací. Teď dojde k drcení, srovnání terénu a osetí trávou. Snažíme se, jen tak, jak jste v minulosti určitě zaznamenali, maximálním způsobem využívat pracovníků veřejně prospěšných prací, protože to je pro nás nejlevnější způsob práce, tedy těch, které mohou vykonávat. To znamená, že i ten úklid průběžně, to, co šlo, tak třídění prováděli oni ve volných chvílích. Teď je té práce přece jenom trošičku více, ale chtěli bychom i my tuhle lokalitu mít už definitivně uklizenou. Tak, nějaké další interpelace, prosím. Pan Pražák. Já ač nerad, tak se musím vrátit k jedné věci, o které jsem si myslel, že už máme prodiskutovanou několikrát a že ji nebudeme muset otevírat a řešit. Chtěl bych vysvětlit nebo říci něco k článku v Semilských novinách, který proběhl teďka v červnu, kdy pan magistr Farský v tom svým v té své prezentaci, nebo v tom sdělení, nařknul nás jako opozici z politikaření a z dalších věcí, ještě co se týče nemocnice a ostatního. Pro mě to je nepochopitelné, proč v tuto chvíli se toto děje. My jsme 4.5. měli schůzku na radnici, kde jsme se sešli s paní starostkou a s místostarosty, kde jsme si vyřekali ty věci ohledně kontrolního výboru a zastoupení v radě. Myslím si, že z toho je i, nebo určitě z toho je i zápis, takže jsem to bral jako by věc, kterou jsme si vyříkali a nechápu, proč vlastně nějaký problém, který... Já jsem tak pochopil, že vznikl nějaký problém na sociálních sítích, do kterého jste nás tak krásně teďka vtáhnul, jakože to můžeme my a vůbec mi to nedává smysl, co to jako mělo být, tak bych se proti toho chtěl ohradit, protože si myslím, že z našich řad, co tady jsme, nikdo vám tento problém nezpůsobil a myslím si, že je úplně zbytečný nás tam takto osočovat. Děkuju. Zeptám se pana magistra Farského, jestli chce reagovat. Děkuji za možnost se vyjádřit. To je hrozně jednoduché. Já jsem v posledních 2 měsících čelil tomu, že někdo zakládal falešný facebookový účty, to dělá pořád, twitterový účty, dokonce nechal rozeslat do schránek všech nejen semilských, ale i okolních domácností přes Českou poštu pomlouvačnej lživej leták papírovej, pak se šířil hromadný e-mail o tom, jak do Semil snad chci zvát uprchlíky, což je taky další lež a nesmysl. A těch útoků bylo hrozně moc a já jsem tam odpověděl a napsal jsem, protože to jsou anonymy všechno. A já jsem to napsal jasně. Já lhářům, podvodníkům a zlodějům ustupovat nebudu a říkám, že nevyhrajou. A já neměl jak je jinak oslovit, než to udělat tímto způsobem. A protože těch ataků bylo tolik a přepisování historie opakovaně tolik, že jsem se k těm věcem vyjádřil a skutečně osobně pořád, schůzky jsem se nezúčastnil, kde jste vyjednával složení rady nebo nastoupení do kontrolního výboru, pořád to považuji za politikaření. Bojkotovat fungování kontrolního výboru, když si myslím, že kontrola určitě potřeba je, bojkotovat radu, že do ní nebude nikdo vstupovat z opozice. Pro mě, z mého pohledu to politikaření je, které v Semilech nikdy místo nemělo historicky, teď se tady objevilo a já rád nazývám věci tak, jak je vidím a možná podle mého názoru pravými jmény. Nemusíte s tím souhlasit, ale pro mě toto přesně politikaření, takový to a just necháme kontrolní výbor, možná bychom následně mohli kritizovat, že nefunguje kontrola, a just neobsadíme radu, aby jsme pak mohli říkat, že nás k ničemu volba pro Semil nepustila. Pro mě to politikaření je a tak to také nazvu a proto jsem to tak nazval a stojím si za tím, jako za celým tím
vyjádřením. Reagoval na to písemně pan magistr Krajíc a to vyjde v příštích semelských novinách, protože mě přímo oslovoval v tom článku, tak jsem ho dostal k vyjádření a i s mým vyjádřením předpokládám, že vyjde. Děkuji, já jenom se omlouvám, jestli můžu požádat, protože se pohybujeme v interpelacích a máme nastaveno dva příspěvky na 5 minut, jestli bych vás mohla požádat, abyste to případně shrnul do nějaké reakce. To není jako nijak omezující výzva, jenom konstatování. Prosím. To bude strašně rychlý, takže jinými slovy jsme se dozvěděli, že opravdu těch problémů, který tam někdo vám vytvořil, jsme se dostali my. Za prvý. Za druhý, my od začátku říkáme, z jakého důvodu nejsme v kontrolním výboru a proč nejsme v radě. To jsme řekli na začátku a to si zatím si stojíme. Nezměnili jsme na tom za celou dobu, za celý rok fungování ani slovo. Stojíme se na těch stejných věcech. Nikoho neosočujeme, že kontrolní výbor není, nebo že bychom někoho osočovali. Nikoho neosočujeme, že rada si rozhodla a tak dále a tak dále. Takže myslím, že to jsou zbytečný, úplně zbytečný vyvolávaný diskuze a prostě ataky na nás. Myslím si, že jsme se účastnili všech pracovních zastupitelstvech, aspoň většina z nás, když měla ten čas, všech zastupitelstvech, popřípadě jiných schůzek, takže si myslím, že to snad ty lidi i vidějí a vědějí. Tak nevím, proč jsme se dostali do tohoto problému, zatáhnutí do tohohle prostě článku a vůbec prostě děkuju. Dobře. Pan Flekna, prosím. Já bych teda chtěl taky reagovat ohledně toho článku a mám tady ten zápis toho jednání 4.5. Buď to teda bych ho chtěl přečíst, anebo bych ho chtěl, aby byl otištěný v Semelských novinách. Takže tak nám ho otiskněte do Semelských novin. Já jenom podotýkám, že pokud ho chcete otisknout, je to samozřejmě na vás, tak v tu chvíli bych prosila, abyste inicioval to otištění, protože já s tím nemám žádný problém. Jenom uvedu pro veřejnost, že to byl zápis ze schůzky, která byla vyvolána na základě diskuze na zastupitelstvu. Diskutovali jsme obsazení kontrolního výboru a diskutovali jsme obsazení rady města. Já teda osobně se domnívám, že ta spojitost je tady vyvolávána trošičku v jiném sledu ve smyslu článku, který byl uveřejněn v Semelských novinách, protože on zahrnoval mnohem více témat, nebo aspoň z mého pohledu, teda tak, jak byl napsán. Co se týká této situace, tak ta se skutečně týkal, ten zápis se týkal kontrolního výboru a rady města. Nic jiného jsme tam neprobírali, týkalo se to skutečně návrhu na obsazení těchto funkcí. Ano, ale v tom článku tady, co píše pan Farský, nerad vytahuju něco z kontextu, ale tady je opozice bojkotuje jednání městské rady, už rok jsou jí v ní nabízena 3 rezervovaná místa a tak dále a tak dále. A tady v tom bylo jasně popsáno, jakým způsobem my přistoupíme ke kontrolnímu výboru, k radě města, jak bychom si to představovali. Tak jenom na dosvětlenou. Bych možná v tuhle chvíli navrhovala, jestli nechcete přečíst ten zápis, aby byl v přímé souvislosti. Je to drobné porušení jednacího řádu, ale spojíme to do jedné interpelace, aby bylo jasné, o čem se bavíme, protože já jsem pořád přesvědčená, že to je vytrženo v kontextu, tak jak jste říkal, protože to se skutečně jedná návrhu. A já to tady předkládám každé zastupitelstvo, aby ten kontrolní výbor byl obsazen a rada byla obsazena. Prosím, máte slovo. Dobře, děkuju. Zápis jednání dne 4.5.2016 nad tématem Rady města Semily a kontrolního výboru. Přítomní paní starostka, pan místostarosta Sábel, pan místostarosta Šimek, pan Pražák, pan inženýr C. a Flekna. Na základě diskuze ze dne 21.3. při jednání zastupitelstva města odeslala Lena Mlenková výzvu panu C. Pražákovi a Jiránkovi mailem dne 13.4.2016. Vážení zastupitelé, navazuju na debatu, kterou proběhla na posledním jednání zastupitelstva týkající se kontrolního výboru a rady města. Jak bylo prezentováno, předsedou kontrolního výboru musí být podle zákona zastupitel, vzhledem k současnému obsazení vedení města jsem přesvědčena, že toto místo má být obsazeno zastupiteli mimo volbu pro Semily. Základním principem je kontrola, jak je určeno již zákonem o obcích, nikoli politická nominace. Z toho důvodu jsem povinna opakovaně předkládat tento bod na jednání zastupitelstva. Oslovuji vás tedy a prosím o zvážení obsazení této funkce. K
tématu rody města opakovaně také zazněla obdobná výzva, která se nijak nezměnila. Jsem připravena k případnému osobnímu jednání k těmto tématům. Na základě tohoto e-mailu kontaktoval pan Pražák Lenu Mlenkou s návrhem termínu jednání. Termín byl domluven na 4.5. a avizovaná přítomnost vedení města. Na výzvu, která zněla diskuzí na zastupitelstva města v březnu, tím plní pan Pražák tento slib a sděluje své stanovisko. Po projednání v uskupení ANO do rady města a do kontrolního výboru nechtějí nikoho dávat a nepůjdou tam a je to z důvodu, že nechtějí s panem Šimkem být v radě města. Nebudeme to nadále komentovat. Uznává legitimitu vedení města a k naplnění vize si myslí, že máme toto řešit i nadále. Nebudou dělat žádné naschvály a jsou připraveni podpořit jednání na zastupitelstvu města. Použitím KSČM jako nátlaku na obsazení rady města se jim nelíbí a chtějí to respektovat. Vadilo mi, že pan Farský napadal, že nespolupracujeme. Pan C. Názor uskupení Spolu. Kontrolní výbor nechápeme, proč kontrolní výbor nefunguje. Opozice tam má 4 členy a nikdo nechce být předseda. Protože to musí být zastupitel, navrhuji současného zastupitele za VPS. Počet takto není dostatečný, musel by se doplnit. Shoduji se s ANO a mají stejný názor. Krok pana Šimka cítí jako pozdrav z podpisu koaliční dohody, šlo také o formu obchodu. Proto jsme se rozhodli, že pokud tam bude pan Šimek, nechceme spolupracovat. Nelze říct, že nejsme aktivní, snažíme se aktivní být a spoluúčastňujeme se i na pracovních zastupitelstv. Pokud má dojít ke změně, navrhujeme spolupráci ve formě v radě města Spolu, ANO, ČSSD, Semiláci plus 3 VPS. Takto si představujeme, že by neměl nikdo absolutní většinu a platí, že tam nesmí být pan Šimek. Kontrolní výbor je podnětem situací po převratu. Nechceme být v žádné funkci předsedy výboru a za současného složení vedení města. Lena Mlenková vyjádřila svůj názor, že nesouhlasí s tím, že po volbách 2004 nebylo vítězné uskupení připuštěno do vedení města. Zazněla prozva, abyste se nezdržovali k bodům a hlasovali u důležitých věcí. Jde o výraz navenek a podporu města. Semiláci dle sdělení pana C. podle předloženého se shodují u kontrolního výboru s uskupením Spolu. Pan Sábl ke zvážení stanovisku panem Šimkem vzhledem k práci v 5 lidech v rade města platí stále, že pan Mazánek je připraven odstoupit, aby mohlo být doplněno o 3 lidi, jak bylo již sděleno. Podepsání přítomní, kteří se zúčastnili. Ještě bych chtěl akorát k tomu dodat, že tímto jsme se rozešli a žádný další podmět k dalšímu jednání nebyl. Já mohu jenom potvrdit, že jsme se k žádnému jinému jednání nesešli. Tak jak jste tady přečetli, já jsem svůj názor vyjádřila jasně. Splnila jsem zároveň svoji povinnost, že jsem byla vyzvána, abychom o tom jednali. Nemám problém s tím, že byl zápis přečten tady na zastupitelstvu. Myslím si, že je naprosto v pořádku, aby veřejnost znala váš postoj, protože on nebyl jednoznačně vyjádřen. Považuji to za nějakou sumarizaci toho, co proběhlo. K tomu další vyjádření, interpelace, paní magistra Picková. Jestli se tedy mohu taky vyjádřit k tomu zápisu, přiznám se, že jsem ho nečetla. Dosud jsem si myslela, že to je moje domněnka, že prostě to je latentní tlak na to, abych byla předsedkyní kontrolního výboru. Teď jsme se to dozvěděli explicitně, takže já se mám potřebu k tomu vyjádřit. Doufám, že jste si z programu všimli, že jako předsedkyně finančního výboru jsem předkládala zápis. Doufám, že jste si všimli, že jako předsedkyně výboru pro regeneraci sídliště Jižní Luční předkládám zápis. Mimo jiné jsem členkou sociální komise. Do finančního výboru ještě mám potřebu říct, že jsem vstoupila proto, že to nikdo nechtěl dělat. Tímto tedy hlásím, jsem připravená pracovat v kontrolním výboru, ale řídit ho nebudu. To říkám dopředu.
případě, že tedy nikdo z kolegů se nepřihlásí do této funkce, tak budu i já zvažovat odstoupení z toho výboru, protože vidím, že diskuze prostě nemá východisko. Chápu, že třeba opozici se nemusí líbit rozhodně různá řešení vedení města. Výborně. Proto nemusím někoho kritizovat jen tak do médií, na záznam do televize Semilské, ale mohu legitimně zkontrolovat vedení města, mohu legitimně poukázat na chyby, které se mi nelíbí, a tím donutit vedení města, aby bylo stále ve střehu. A to si prostě myslím. Děkuju. Tak, další interpelace, pan Šimek. Protože se to týká mě, tak chtěl bych říct, že jsem rád. Jsem rád, že v březnu se stalo to, co se jako stalo, protože kdyby tam bylo předchozí vedení a ti zastupitelé, kteří tam byli a ještě teda jsou, kteří se nechali ovlivňovat ze zákulisy, a já jsem viděl, kam ta prostě nemocnice spěje. Viděl jsem, že byl do čela daný pan doktor, pan Sláma, který nám kdysi tady zlikvidoval celou ortopedii. To bylo účelový, proč tam byl jako daný. Viděl jsem, kdo tahá vlastně za ty provázky a co se jako dělo. Viděl jsem, jak ten audit, který byl ještě nějakým způsobem v syrovým stavu a bylo řečeno, že ten audit nesmí se dostat do jiných rukou, nežli zastupitelům, že jinak poškodí teda naše jako nemocnici, tak během několika dnů byl předaný panu Pěničkovi a pan Pěnička v podstatě koncepce, znamená, že jo. Takže takové věci, které se tam jako děli, byla snaha podle mě prostě tu nemocnici buď to přivít do likvidace, nebo přivít do soukromých rukou. Jo, tak já, který jsem prožil vlastně v té politice od roku 2002 už 14 let, a já, který jsem byl v bance a viděl jsem, co jsou některý podnikatelé, tak jsem viděl, kam to spěje. A jenom jsem litoval, že jsem opravdu nevystoupil už dřív, nepřešel na druhou stranu, protože tím se mohlo zabránit, že by neodešlo tolik doktorů, kolik jich jako odešlo. Vemte si, kde jsme stáli v tom měsíci březnu. To prostě tam nebylo už žádné jako řešení. Takže já jsem jenom rád, že se tohle jako stalo, a abyste poděkovali, že se ta nemocnice zachránila, že ta nemocnice nějakým způsobem funguje, tak prostě mě si berete jako takový odloukánce za to, proč tam jako nesete do ty rady nebo do toho kontrolního výboru jít. Myslím si, že od vás to je jako smutný a ty občani to jako vidějí, jakým způsobem se jako chováte, že jo, někteří z vás, jo. Určitě vám dám hnedka slovo k reakci, já se jenom lehce nadechnu, protože je složité řídit schůzi, pokud lehce přechází do emocí. Víte, že mým úkolem je nejenom řídit zastupitelstvo, ale toto město a snažit se co nejvíce se snažit k práci. Takže jenom to nadechnutí, ta chvilička, a samozřejmě dávám prostor, předpokládám, že dáma paní Krajicová. Tak já už jsem chtěla... Momentiček, já se zmrdila. Já už jsem chtěla reagovat na začátku, kdy vlastně reaguju na ten článek pana Farského, kdy on píše, těl žije více, o špatném stavu nemocnice, která se ale do skutečných problémů dostala až nesmyslným přístupem a kroky vedení města po volbách 2014. Já bych chtěla vidět nějaký manažery, který, když situace v nemocnici byla už dlouhodobě neudržitelná, právě to vyplývalo i z koncepce, která nám byla předložena a kterou jsme my nesměli nikde prezentovat, kde už to bylo, že nemocnice je ve špatném stavu a řešili se kroky, co bude s ní dále.
A nám potom bylo vyčítáno, že my od listopadu, kdy jsme byli zvoleni, do března, to znamená, to jsou nějaké 4 měsíce, jsme tuto nemocnici převedli do stavu, že vlastně všichni doktoři kvůli nám odešli, jo, a my jsme ji vlastně dovedli do stavu, že teda vlastně byla před zavřením. Takže já bych teda chtěla, aby pan Farský příště teda zvažoval slova, anebo když něco píše, že tohleto přeci neříkejte, že vy sám věříte tomu, že my jsme za 4 měsíce nemocnici přivedli do stavu, která už byla dlouhodobě nějakých 10 let v takovým stavu, jakým byla. Já určitě dám slovo panu magistru Farskému, jestli bude chtít reagovat, předpokládám, že bude ještě podobný příspěvek od pana Chlupáče, tak mu dám přednost, prosím. Já budu velice stručný a nebudu to tady zdržovat, ale budu reagovat na Láďu Šimka. My se neznáme týden. Tak prosím tě, Láďo, já jsem nikdy nelhal, tak ty nelži taky. Děkuji. Ještě vydržte chviličku, pane Šimku, zeptám se pana magistra Farského, jestli chce reagovat. Děkuji za možnosti doplnění, já jsem za to i rád, že jsem tak mohl doplnit v Semlských novinách. Já už bych se osobně k tomu také radši nevracel, protože si myslím, že máme hledět předně do budoucnosti a o tu Semlskou nemocnici všichni zajímají velký. Ale pokud jsou šířeny tyto letáky, můžeme se všichni tvářit, jak s nimi nemáme nic společného, ale hold jsou jednostranné a jsou tam uváděna data, která jsou lživá. A já pokud bych se neozval a neřekl, že to tak není, tak někteří lidé si můžou myslet, že to snad je dokonce i pravda. A proto já jsem to konzultoval se svými blízkými o tom, jestli považuji za smysluplné, protože uvažoval jsem o tom hodně, ten dopis dokonce jsem měl napsán, nebo to vyjádření cirka měsíc v počítači. A nakonec jsme se shodli, že jo, že neozvat se znamená ustoupit. A já nejsem zvyklý ustupovat a nebudu ustupovat, protože jak jsem už řekl jednou, jako lhářům, podvodníkům a zlodějům ustupovat nebudu a nikdo jiný, než ty, co rozesílali ty letáky, ty, co rozesílali ty hromadné maily, ty, co přes twitterové účty, facebookové účty si diskutují jakoby mým jménem a ovlivňují veřejné mínění, tak to není nic jiného, tyto osoby. A co abych doplnil k té nemocnici, už jsem pamětník, starostou jsem byl od roku 2006 do 2014 a těch 8 let jsme často bojovali za nemocnici a ty útoky nastaly víceméně v roce 2008. Nemusí to nic znamenat, možná je to náhoda, ale bylo to přesně 10 let od chvíle, kdy byla dokončena velká rekonstrukce nemocnice a nemocnice v ten rok mohla být prodána. V tu dobu začaly neskutečné útoky na nemocnici, které nebyly nic jiného, než srazit její hodnotu, protože jako domy nemají skoro žádnou hodnotu, zatímco smlouvy, které s ní jsou spojeny a lékařský personál, tu hodnotu vytváří. Odchod ortopedů do Turnova, tehdy pod taktovkou inženýra Slámy, Benedikta, šéfa krajský VZP a Nečesanýho, současného ředitele krajské nemocnice, to byl jeden z těch útoků. Byl skoro zázrak, že se podařilo během velice krátké doby sestavit tým ortopedů, který, já si to dovolím říct z mého pohledu, je výborný. Osobně jsem tam proležel pár měsíců a vděčím za to, že chodím i tomu týmu, který tady je. Takže z toho pohledu o tu nemocnici se neustále bojovalo. Když na nás neútočili zvenčí, přicházely problémy zevnitř. Pak jsme docházeli do situace, že jsme věděli, že přístup státu k malým nemocnicím je lehce řečeno macešský, úhradové vyhlášky nepříliš výhodné a že dlouhodobý rozvoj nemocnice dává smysl jako součástí silnějšího partnerství. To mimochodem věděl už inženýr Mojžíš, starosta v letech 98 až 2006, který byl u toho, když se zakládala nemocnice Horní Pojizeří. A kdy si nemocnice Semily s Jilemnickou výrazně vypomáhali. Vypomáhali v tom, když se potřebovali zastoupit ve smluvních
výběrových řízení, když spolupracovali na nákupu materiálu, který pro ně byl takto v té větší skupině výhodný. To nebyl model, který bychom vynalezli my. Já myslím, že to byl rok 2003 nebo 2004, kdy tato nemocnice Horní Pojízeří vznikla právě proto, aby Semilská nemocnice byla silnější na zdravotnickém poli. No a v roce 2000 ty útoky byly běžně, někdy jsme si samozřejmě problémy byly i vnitřní, ale dařilo se také. Nemocnici se podařilo v roce 2013 plně akreditovat. Podrželi jsme smlouvy v roce 2012 v náročném výběrovém řízení. Každý čtvrtletí docházela do nemocnice kontrola ze zdravotních pojišťoven, která kontrolovala, jestli je tam dostatek lékařů, jestli je vybavení na dostatečné kvalitě, jestli odpovídá všechno k tomu, aby smlouva mohla být prodloužena. Za celých 8 let, kdy jsem stál v čele města, tak se nikdy nestalo, že by nemocnici hrozilo zavření a výpověď smluv. To se ale dělo a 1. dubna 2015, kdyby nedošlo k zásadním změnám, tak potom, co bylo na odchodu 8 ze 36 lékařů, znamenalo, že my pojišťovnám nebudeme moct vykázat lékaře, kteří se starají o jednotlivé obory, a ty smlouvy by byly vypovězeny. Vypovězení smluv znamená nemocnice bez příjmu, nemocnice bez příjmu znamená samozřejmě konec. A to hrozilo v březnu. A když jsme se bavili o tom, jestli tu odpovědnost na sebe převzít, tak jsme dlouze to diskutovali, protože bylo jasné, že to nebude nic jednoduchého, ale zároveň ta odpovědnost za město v tomhle převažovala a přistoupili jsme k té změně, ke které došlo a do čela města se dostal v březnu 2015 vítěz voleb. Koncepce, kterou jsme dávali dohromady v roce 2014, má nějakých 100 stránek, lze s ní samozřejmě vytrhnout negativní informace, jsou v ní popsány slabiny nemocnice, proto je tak citlivou a důvěrnou a proto není k tomu, aby byla šířena ze široka mezi kýmkoliv, protože jsou to informace, které jsou proti nemocnici samozřejmě použitelné. A tu koncepci jsme projednávali a připravovali v dozorčí radě, v které byla zastoupena i opozice. Všichni chápali, proč to děláme. A zároveň jsme ale řekli, že nechceme být ti, kteří budou o koncepčních, o příštích 10-20 letech nemocnice rozhodovat několik dní před volbama. To je špatně. Proto jsme zpracovali koncepční materiál jako podklad pro to, aby to rozhodnutí udělali legitimní zástupci čerstvě vzešlí z voleb. Bohužel to dopadlo, jak dopadlo. Inženýr Sláma, který stál na začátku likvidace Semilské nemocnice, se stal ředitelem. Maily nebo dopis hromadný, který jsme dostali z nemocnice od lékařů, kteří, a myslím asi dalších 55 zaměstnanců, kteří byli v lednu vyděšeni z toho, co se děje a měli velkou obavu, že z toho, že bude končit nemocnice, to všechno vedlo k tomu, že další a další odcházeli a lékařů je málo, stejně jako je málo zdravotnického personálu. Když někdo nemá jisté zaměstnání, odchází, co nejdřív může, protože nechce být ten poslední, který bude už se hledat místo v době, kdy je obsazeno. A z toho momentu byly všechny ty starosti a nejistoty. Nevracel bych se k tomu, do toho dopisu jsem to musel napsat, protože to součástí obvinění z letáku bylo. A druhé, co jsem tam psal, byl další lež, kterou ty, kteří město Semily nemají rádi, tak šíří s oblibou, že město je rekordně zadlužené a tak dále. Ono je opak pravdou. Město nikdy nebylo v porovnání s rozpočtovými příjmy na tom tak dobře, jako je teď. A také to je důkaz, že když nám banky, když potřebujeme půjčit, tak nám půjčují za žádná celá 4%. Nevracel bych se k tomu, nevytahoval bych to. Chtěla jste to slyšet, paní Krajícová? Já vám to říkám, stojím si za každým slovem, který jsem tam zapsal. Do skutečných problémů se nemocnice dostala až tím nekompetentním vedením zimní koalice. Pan Šimek. Rostě, protože se známe, řekni mi, v čem jsem lhal. Já se omlouvám, ale ještě pořád bych se snažila nějak skorigovat jednání zastupitelstva. Pohybujeme se v interpelacích. Já vím, že jste byl stručný, dám vám samozřejmě ještě jednou slovo na interpelace, ale prosila bych, aby jsme dodržovali jednací řád. Prosím. Budu stručný. Když to
tady takhle poslouchám, tak to lhaní tady je. A to je cítit. A my to můžeme dokázat, Láďo. Ale já to právě nechci vytahovat. Já na půdě komunálního parlamentu, jak já našemu setkání, promiňte mi to, říkám, vám říkám i panu magistrovi, není to pravda. Není to pravda a z nás to skutečně není. A vy jste právník, já si vás vlečem velice vážím, ale my bychom tady právě měli nějakým způsobem hledat společného jmenovatele a ne si stále jako něčím, jo, ukazovat, vykopávat nějaký sekiry, když jsme Ježíšmarja v komunálu, na co si to hrajeme. A já jsem to řekl už mnohokrát, jestli ten chodník staví komunista nebo Aňák, nebo já nevím, kdo ODSák, tak ten chodník musí snad být rovnej. Tak už se nezahlcuj mě. Vy jste řekl, jestli se nemýlím, promiňte mi to, jestli jsem to přeslech, nebo jste to myslel jinak, ale jste tady řekl, že opozice politikaří. Ale teď mě řekněte, pane magistře, upřímně, kdo to tady začal? Kdo to tady začal? Jo? A pak tyhle, a jste právník, pak tohle, a já to nechci takhle vidět. A dostal jsem zprávu. Podívejte se, já skutečně nevěřím tomu, že někdo z těch našich by se snížil takovým způsobem, aby vás atakoval, jo, a dával si s tím zbytečně, to jsou zaměstnaní lidi, mimo jiné, jo, ale já si myslím, že byste měl říct teda, koho máte na mysli, konkrétně, jako právník, to nejde se takhle stále jako hašteřit. Já to říkám velmi jemně, ale přestaňme s tím lidi. Děkuju. Děkuju, já jsem teď v obtížné pozici, protože pan magistr Farský byl vyzván, ale už vyčerpal své dva příspěvky na interpelace, ale dám mu ještě v krátkosti slovo, jenom znovu můj pokus o převedení myšlenky společné práce pro město. Víte, že já jsem jim dlouhodobým zastáncem, takže mojí povinností v podstatě je pokusit se skorigovat debatu tím směrem, co nejlepším pro město Semily. Pan magistr Farský. Na jasnou otázku, jasná odpověď. Kdo začal politikařit, byla skupina, která dala těsnou většinu z hlasů poražených po volbách a ujala se vlády nad městem. To bylo politikaření. Kdy vůbec nejednali s vítězem voleb, kdy ho odstavili, protože si spočítali, že těch 11 hlasů dají i bez něho. To bylo politikaření a od té doby se to táhne, to máte pravdu. Ale takže když se ptáte, kdo začal politikařit, tak vám odpovím jednoduše vy. A pokračuje to tím, tak když říkáme, pojďme pracovat pro město, no pojďme, pojďte do té rady města pracovat pro město, pojďte do toho kontrolního výboru pracovat pro město, jinak jsou to pouze prázdná slova. A já budu hrozně rád, když už tu historii zakopeme ty válečné sekery a půjdeme dál, protože to město nás potřebuje všechny, potřebuje nás všech 21, tak dejte svoje schopnosti do rady města. A buďte už v počátku těch rozhodovacích procesů, buďte na začátku, ovlivňujte ty rozhodnutí, ať nepřicházíte až v zastupitelstvu a neptáte se třeba na věci, které, nebo nepřicházíte na naše chyby, kterým jste mohli zabránit. Naše chyby jsou problémem pro město. Pojďte se podílet na vedení města, pojďte do rady a překonejte osobní animozity, které tady určitě jsou, ale tak oni by mohli probíhat i z druhé strany. My se jim bráníme, my vám nechceme zakazovat komukoliv vstup do rady a budeme respektovat, když tam kdokoliv z vás stoupí a mezi váma jsou kvalitní lidi určitě, kteří by v radě sedět měli a pro město dávalo smysl, kdyby pracovalo. Pojďme do toho, pojďme, ať to skutečně nejsou jenom prázdná slova, ať nepolitikaříme, ale pracujeme pro město. Snad proto jsme všichni do toho zastupitelstva kandidovali.
Děkuji za vyjádření. Teď si vůbec nejsem jistá, jestli pan Pražák mluvil jednou nebo dvakrát. Vidíte moji zatím neúplně úspěšnou snahu o řízení interpelací? Jedna věta. Tak, prosím. Pane Farský, já s váma souhlasím, co jste říkal. Akorát ten článek začal, nebo ta debata dneska začala díky tomu článku, to je první věc. A druhá věc, ano, politikaření, jak vy říkáte, to vzniklo tím, že jsme se spojili po volbách to. A tady máte pana Šimka, který za náma přišel a chtěl to jít dát dohromady. A pak najednou zase přešel k vám, takže udělal to u nás, udělal to minule, udělal to zas. Takže tady máte ten důvod. Děkuju. Tak, doufám, že se nám podaří opustit toto téma, ale samozřejmě se tím nejsem zcela jistá. Ano, pan Flekna. Já už tohleto opouštím, tohle téma, a chtěl bych se opět teda zaměřit na jiné věci a chtěl bych, jestli by požádat vedení města znovu nepřehodnotilo situaci ohledně hlávky přes jízeru do Bitouchova, protože ty OSB desky, to vypadá, že se propadneme už brzy tam. Jo, takže aby se na to někdo podívat a opravdu zhodnotil ten stav, aby se tam něco nestalo. Děkuju. Možná poprosím o odpověď pana inženýra Bělonohého, ale předpokládám, že bude obecná v tom, že lávka není, jestli se bavíme o té Dobitouchova v Kolonce, tak ta není v majetku města, ale ano, ano, rozumím tomu, je to dlouhodobý problém, takže asi postačí takhle reakce. Děkuji. Tak zeptám se, jestli jsou nějaké další interpelace, náměty, připomínky, dotazy. Pokud tomu tak není, jenom se pohledem zeptám, jestli je třeba krátké přestávky, anebo můžeme pokračovat. Pokračujeme, výborně. Tak, děkuji, končím bod interpelací a pokračujeme dalšími body jednání. Dalším bodem, který máme na dnešním jednání, je zpráva o kontrole funkčnosti vnitřního kontrolního systému příspěvkových organizací. Jenom si opět dovolím shrnutí, protože tento bod považuji za velice důležitý. Zastupitelstvo města, radě města, uložilo prověřit kontrolní systém všech příspěvkových organizací a podat informaci o výsledku této kontroly. Rada města svým usnesením schválila uzavření smlouvy o provedení kontroly funkčnosti vnitřního kontrolního systému v příspěvkových organizacích města se společností K-Kredit Jablonec nad Nisou na základě výběrového řízení v termínu 30.4.2016. 25.4. byla zpráva doručená, následně proběhla schůzka všech ředitelů školských i neškolských příspěvkových organizací, kde jsme projednali výsledky kontroly funkčnosti vnitřního kontrolního systému a návrhy na případné změny a také zapojení příspěvkových organizací a města. To shrnutí je součástí materiálu, já si dovolím jenom v krátkosti přečíst, protože ještě jednou zopakuji, že jde o důležitý materiál. Jedním ze závěrů zprávy auditora je také doporučení, zlepšit komunikaci mezi zřizovatelem a příspěvkovými organizacemi. Za tím účelem budou dvakrát ročně organizovány semináře pro ředitele a ekonomy. Se omlouvám. Příspěvkových organizací, kromě vedení města, by měly být samozřejmě přítomni zástupci finančního odboru, odboru školství, kanceláře tajemníka a investic. Předem bude možno stanovit náplň tohoto semináře a zaměření na aktuální události a změny zákonů a tak dále. Vedle toho bude organizacím nadále poskytována metodická pomoc ze strany příslušných pracovníků městského úřadu především ke konkrétním změnám legislativy. Například v současné době je a bude poskytována pomoc ředitelům příspěvkových organizací v souvislosti s přijatými změnami názvů a v souvislosti s povinností od 1.7.2016 zveřejňovat smlouvy v hodnotě nad 50 000 korun v centrálním registru smluv. V závěru zprávy o funkčnosti, kterou máte k dispozici, se uvádí, že je třeba omezit spoléhání na vnější kontroly směrem k posílení vnitřních kompetencí v organizaci. My se domníváme, že provádění veřejnosprávních kontrol dodavatelsky firmou Solk Liberec má své opodstatnění. Jedná se o odborníky, kteří během roku provedou veřejnosprávní kontroly ve velkém počtu příspěvkových organizací a vědí, kde nejčastěji vznikají problémy a kde se nejčastěji dělají chyby. Svých znalostí a poznatků pak mohou efektivně využít při své kontrolní činnosti.
Podle uzavřené smlouvy město Semily požaduje provedení těchto kontrol příspěvkových organizací do konce dubna následujícího roku, tedy po uzavření účetního období, kdy je provedení oprav již velmi složité. Proto Rada města uložila uzavřít dodatek ke smlouvě o provedení dílčích finančních kontrol, poskytování poradenství k vnitřnímu kontrolnímu systému se Sdružením obcí Libereckého kraje tak, aby kontroly probíhaly ve dvou etapách, a to ve třetím a čtvrtém kvartále a dokončení do 30.4. To znamená následující roku, což znamená posílení vnější kontroly. V období od září do prosince kontrolovaného roku by proběhla první část kontroly s tím, že by bylo možné ještě opravit zjištěné chyby, nedostatky dříve, než bude roční hospodaření uzavřeno. Zároveň se nabízí časový prostor pro stanovení konkrétních oblastí, na které má kontrolní orgán se zaměřit, například nakládání s finanční hotovostí, nakládání s majetkem, inventury a tak dále. A tímto krokem chceme zajistit i průběžnou kontrolu, metodickou pomoc ze strany zkušených auditorů v průběhu účetního období. Na základě usnesení zastupitelstva došlo k hloubkové kontrole vnitřních kontrolních systémů, jejich vyhodnocení, projednání a uložení nápravných opatření, která jsou součástí toho materiálu vlastně z usnesení rady. Určitě chceme této oblasti i nadále věnovat maximální pozornost. Dovolím si jenom souhrn v tom, že chci opravdu moc poděkovat ředitelům příspěvkových organizací za jejich součinnost, pochválit je, protože jste se určitě v materiálu dočetli, že vesměs téměř všechny organizace mají všechno v pořádku, byly hodnoceny ve škále 1 až 3, to znamená, že převažuje výborné hodnocení. Tam, kde došlo k nějakým pochybením, tak byla stanovena nápravná opatření s konkrétními termíny a budeme samozřejmě věnovat maximální pozornost nejenom té vnější kontrole, ale i té vnitřní, aby došlo k jejímu posílení na základě našich zkušeností, ale i toho vyhodnocení. Dostali jste ten materiál k dispozici, my jsme jej tedy projednali zevrubně opravdu s řediteli příspěvkových organizací a předkládáme vám ho, aby ho zastupitelstvo mohlo vzít na vědomí. Omlouvám se za další komentář, ale opravdu si myslím, že je to důležitý materiál, byl to úkol za zastupitelstva, který tímto plníme. K tomuto materiálu otevírám diskuzi. Pan Flekna. Já bych se chtěl jenom zeptat, tadyhle mě zaujaly některé věci, třeba základní škola Ivana Olbrachta, co se týká dispoziční právo pro elektronické bankovnictví má pouze hospodářská, vedoucí školní jídelny, ředitel přístup na účet nemá. Co se týká Waldorfské školy, no tomu ani se, to je bez komentáře naprosto. A na to bych se chtěl zeptat, jestli opravdu tam ta náprava bude naprosto co nejrychlejší, protože tady jsou ty body popsané dost teda katastrofálně. To je jenom tahle. Děkuji, vnímám to jako komentář. Samozřejmě tam, kde byly shledány dostatky, tak principiálně bylo uloženo nápravná opatření. Mnohem větší v uvozovkách nebezpečí, co se týká kumulace funkcí, je samozřejmě u organizací, kde je málo zaměstnanců. Když jsou tam, se omlouvám, 2+ uklízečka, tak samozřejmě je mnohem těžší ty kompetence rozložit, ale i o to se samozřejmě snažíme, aby to bylo kontrolováno co nejvíc. Tak děkuji. Nějaké další otázky, prosím, paní Stránská. Já jenom technickou, tady máte asi překlep u toho, v tom zápise z rady, tam máte, jak mají počítat samozřejmě podle těch nákladů, tak tam máte školkovné místo školné. To je asi jak překlepu. Na které stránce to, já bych se zorientovala? Je to hnedka, jak tam máte usnesení rady jako přiložený. Usnesení rady. Tam máte překlep, to je školné, ne školkovné. Mm-hmm, děkuji. Jo, to je podle zákona školského. Dobře, děkuji. Nějaké další dotazy k materiálu? Nevidím, děkuji. Děkuji také za projednání. Dovoluji si navrhnout usnesení, které by vzalo na vědomí jak předloženou zprávu auditora o kontrole funkčnosti vnitřního kontrolního systému, tak přijatá opatření na základě závěrů zprávy auditora. S tou poznámkou, která tady zazněla. K tomu, kdo je pro?
Všech 19 zastupitelů bylo pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Děkuji. Prosím nyní o předložení materiálu výbor pro regeneraci Jižní Luční, paní magistru Pickovou. Takže ještě jednou. Od posledního jednání zastupitelstva města Semily se výbor sešel jednou, a to 17. května, za účelem projednání dalšího postupu regenerace sídliště v roce 2016. Cílem bylo seznámit se s úpravami, které se budou realizovat v tomto roce, a to přímo z rozpočtu města bez dotace. Jedná se zejména o vybudování přístřešku na popelnice v ulici Jižní za Věžákama, konkrétně u 1465 a 3467 číslo popisné. Případně dle finanční náročnosti i u druhého Věžáku číslo popisné 466. Dále členové výboru projednali podněty členů výboru a možný záměr řešit na sídlišti zeleň jako samostatný projekt, který by mohl být podpořen dotacemi z operačního programu Životní prostředí. Jeden z výstupů výboru bylo tedy to, že výbor doporučuje projednat situaci se zpracovatelem projektu Zeleně, aby v budoucnu nedocházelo ke kolizím s projektem stavebních úprav. Ještě bych chtěla vypíchnout jeden výstup toho výboru, je jich tam samozřejmě víc, ale na tento konkrétní už se mě zeptali další obyvatelé Věžáků, a to je to, že v podstatě v té ulici Jižní směrem k autobusovému nádraží byla parkovací místa v loňském roce, nebo už to je dva roky, teď přesně nevím, bylo vodorovné dopravní značení realizováno. V podstatě v tuto chvíli už je neviditelné a výbor tedy doporučuje dopravní značení obnovit, jo, protože obyvatelé si to velmi pochvalovali, že to funguje, a řidiči ukázněně parkovali podle těch míst. Takže po této důvodové zprávě mám návrh usnesení, pokud tedy se nikdo na něco nezeptá nebo přihlásí do diskuze. Mám návrh usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání bere na vědomí záznam z jednání výboru pro regeneraci sídliště Jižní Luční ze dne 17. května 2016. Kdo je pro? Děkuji. Tak i já děkuji za projednání tohoto bodu a teď si dovolím požádat pana Maška o předložení bodu výboru pro regeneraci sídliště na Olešce. Výbor pro regeneraci sídliště na Olešce sešel dvakrát. Poprvé jsme sešli koncem měsíce dubna a po druhý začátkem května, 12. května, protože v dubnu jsme se projela diskuze o tom, že si projdeme celé sídliště a uděláme nějaký závěry k té studii, která byla v roce 2008, a připomínky k té studii. Druhý jsme se domluvili a pak na tom jednání, na tom projití starého sídliště v tom květnu bylo doporučeno, aby pro 4 domy 434, 435, 437 a 438 byly přístřešky pouze na jednom místě v zatáce, které je u těchto domů. Prozatím k tomu bylo doporučeno, teda bylo požádáno, aby se udělal projekt tohodle, a mělo by to být v stejném typu, jaký ty přístřešky tři tam už jsou. Nemělo by to být nic jiný. Takže jsme si prošli celé to sídliště a doporučili jsme některé věci. Já jenom zhruba, abyste to... Jednak v těch nejstarších domech, co jsou 400 a 399 u Teska, jsme doporučili, aby tam byly připraveny šikmý stání, aby se tam vyšlo víc aut, i když hlavně u toho jednoho domu se blbě vyjíždí, ale bylo by to výhodnější pro ně, zachovat kolmý stání 445 a některé další věci, které jsou potřebné
pro tu změnu jsme navrhli a budeme o tom se snažit, aby to bylo k tomu novým uděláno. Jinak jsme doporučili i to, aby u výjezdu z Olešky směrem k Tesku, protože tam občas parkují kamiony, anebo tam jsou zaparkované vozidla, které mají vleky, karavany a tak dále, a není tam vidět při výjezdech. Čili jsme doporučili, aby na výjezdu byly dané zrcadla, aby se dalo z toho starého sídliště vyjet. Čili chtěli ještě, na závěr bych chtěl to, že bych chtěl, aby jsme se sešli začátkem příštího týdne, protože bych rád, aby jsme dokončili tuhle tu otázku toho jednoho velkého místa na odpady a jednak, aby jsme se připravili a předali panu Sáblovi návrh do toho participativního rozpočtu, aby jsme dali nějaký návrh na to, aby jsme věci některé řešili v rámci tohohle, co město používá. Čili pokud byste se chtěli někdo zeptat. Nevidím nikoho, takže dávám návrh na usnesení, že zastupitelstvo města se mi po projednání bere na vědomí záznamy z jednání výboru pro regulaci sídliště na Olešce ze dnů 28.4. a 12.5. Kdo je pro? Děkuji. No, takže nemusím už dál. Děkuji. No, já jsem řekl, jo. Dobře. Takže došlo ještě k slovnímu potvrzení hlasování jenom do záznamu, to znamená 19 pro, všichni byli pro, nikdo se nezdržel, kdo byl proti, usnesení bylo přijato. Tak, děkuji. Posouváme se k dalšímu bodu, který se týká dodatku číslo 2 k jednacímu řádu zastupitelstva. Nebudu vám číst všechny předkládané změny, jenom souhrn, že tento návrh vychází, nebo dodatek vychází a reaguje na legislativní úpravu obsaženou v zákoně 106, která upravuje některá ustanovení zákona o obcích, zejména v návaznosti na nový občanský zákoník. To znamená, že navržená úprava jednacího řádu kopíruje legislativní změnu, nedochází k žádným jiným úpravám. K tomuto materiálu, navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 19 pro, usnesení bylo přijato. Další bod, předávám slovo panu místostarostovi Sáblu. Předkládáme zastupitelstva města k projednání a schválení návrh nové obecně závazné vyhlášky, která upravuje otázku zákazu konzumace alkoholických nápojů na vybraných veřejných prostranstvích ve městě. Nová vyhláška by měla nahradit stávající účinnou závaznou vyhlášku číslo 2/2008. Účelem vyhlášky je v rámci zabezpečení místních záležitostí veřejného pořádku vymezit některá místa veřejného prostranství, na kterých se zakazuje konzumovat alkoholické nápoje. Konzumací alkoholických nápojů na veřejném prostranství se rozumí požívání alkoholického nápoje nebo zdržování se ve veřejném prostranství s otevřenou lahví nebo jinou nádobou obsahující alkoholický nápoj. Oproti stávajícímu znění obecně závazné vyhlášky navrhujeme změnit rozsah veřejných prostranství, na níž by se měla být konzumace alkoholu zakázána. Navrhujeme ponechat zákaz na území Riegrova náměstí s ulicí 28. října a v oblasti autobusového nádraží. Naopak návrh vyhlášky již nepočítá se zákazem konzumace alkoholu na ostrově. Novými plochami veřejných prostranství, na níž bude konzumace alkoholu zakázána, jsou plochy cyklostezek a stezek pro chodce a přilehlých ploch s lavičkami. Vyhláška upravuje i výjimky ze zákazu konzumace. Zákaz se nevztahuje na veřejnosti přístupné kulturní, sportovní nebo jiné společenské akce pořádané na dotčených plochách, pokud pořadatel této akce splní oznamovací povinnost akce. Oznámení se nevyžaduje u akcí pořádaných městem nebo kulturním centrem Golf Semily. Zrušuje se také pravomoc Rady města udělovat výjimky ze zákazu. Otevírám k tomuto bodu diskuzi. Paní Krajícová.
Takhle, já teda mám trošku problém s tím, že proč to teda nepočítá se se zákazem konzumace alkoholu na ostrově. Jo, a pak tam vlastně je s novými vlastně cyklostezkami, tady vlastně přes ostrov cyklostezka vede. Jo, takže ta jede vlastně vede podél jízery a potom vlastně další stezky, co tam jsou, tak tam už je zase dětské hřiště, tak tam si myslím, že by to bylo úplně na snadě, aby tam neseděli, dejme tomu o mladina, která má otevřený lahve, když si tam děti hrajou na dětském hřišti. Tak já teda osobně mám teda problém s tím souhlasit, aby to bylo, aby to nebylo zakázané na ostrově. No, aby to vlastně bylo zakázané. Já tomu rozumím. Když to vezmu postupně, tak důvod, proč jsme nově do této vyhlášky zahrnuli cyklostezky, je ten, aby nedocházelo ke zbytečnému střetu mezi cyklistama a podnapilýma osobama. Zahrnuli jsme do toho veškeré cesty, které jsou vyznačeny dopravní značkou, která určuje cyklostezku a stezku pro chodce. Tyto značky jsou součástí vyhlášky, aby to každému bylo jednoznačně jasný. To znamená, že když se budeme bavit na ostrově, tak se to týká čistě jenom té asfaltové plochy plus těch přilehlých laviček. Důvod, proč vypouštíme ostrov, jsou dva. První důvod je ten, že v podstatě v době, kdy se tato vyhláška schvalovala a zakazovala se konzumace alkoholu na ostrově, tak ostrov byl jakousi černou dírou v prostředku města. Nebyly zde v podstatě veřejné osvětlení, nově vybudovaná lávka způsobila to, že lidi hodně využívají ostrov při cestě do města a proto už tato lokalita neláká určité skupiny obyvatel, aby se zde scházeli, popíjeli alkohol na lavičkách a opravdu tím osvětlením a tou průchodností těch lidí se podařilo docílit toho, že se zde tyto lidi nescházejí a jedná se o bezpečnou lokalitu. Druhý důvod je ten, že ostrov právě tou zelenou plochou vybízí k tomu, aby si lidi v letních měsících zde posedli, ogrilovali si třeba maso nebo zeleninu nebo cokoliv. A právě k takovému grilování je ideální si prostě tu skleničku toho piva nebo vína dát. A v tuhle chvíli vlastně to možné není. My určitě nechcem tuhle vyhláškou dovolit to, aby zde docházelo k hromadným pitkám a lidi se zde spíjeli do nimaty. To zároveň řeší občanské soužití, takže i k tomuto by docházet nemělo. V případě, že tam někdo bude opravdu nalitej a bude dělat bordel, tak samozřejmě je na snadě, aby to řešila buď městská nebo státní policie. Takže bych se neobával toho, že se nám najednou na dětském hřišti budou válit opilí lidé. Já doufám, že to nenastane vzhledem k tomu, jak se ten ostrov za těch posledních několik let proměnil. Tak, někdo další do diskuze? Pokud tomu tak není, dovolím si přečíst usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání schvaluje obecně závaznou vyhlášku města Semily číslo 2/2016 o zákazu konzumace alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Kdo je pro? Sedmnáct pro. Kdo je proti? Nikdo? Zdržel se? Dvě. Usnesení bylo přijato. Děkuji. Tak já také děkuji. Dostáváme se do bodů, které se týkají nemovitostí. Jako první máme bod 11a, nabídku k uplatnění předkupního práva zahradní chatka na Treperce. Dle nového občanského zákoníku vzniklo automaticky křížové předkupní právo v případě, že je rozdílný vlastník stavby od vlastníka pozemku. Proto vám předkládáme tento materiál. Paní Hlavatá je vlastnicí zahradní chatky na Treperce, kterou má v úmyslu prodat. K tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 19 pro, usnesení bylo přijato. Další materiál je smlouva o zřízení služebnosti veřejného osvětlení Jílovecká a Koštofranská ulice. Předkládáme zastupitelstvu ke schválení smlouvu o zřízení služebnosti s Libereckým krajem. Předkládaná smlouva navazuje na dvě smlouvy budoucí z roku 2010, jež byly podkladem pro rekonstrukci veřejného osvětlení v ulici Koštofranská a v ulici Jílovecká. K tomuto materiálu, navrženému usnesení, kdo je pro?
Všech 19, děkuji, usnesení bylo přijato. Teď tady máme bod, který se týká smlouvy o budoucí smlouvě kupní, prodej pozemku v katastrálním území Bítouchov u Semil. Navržena jsou dvě usnesení, obě jsou zdůvodněna v důvodové zprávě. Pozemek o výměře 4293 metrů čtvereční se nachází při hlavní silnici vedoucí Bítouchovem a město jen získalo od tehdejšího pozemkového fondu, neboť je dlouhodobě v územních plánech města určen k bytové výstavbě. V listopadu roku 2013 zastupitelstvo rozhodlo o oddělení pozemku na dva pozemky a zveřejnění záměru jejich prodeje. Část jednoho pozemku je zasažena ochranným pásmem vrchního elektrického vedení vysokého napětí a při okraji je umístěn optokabel. V případě druhého pozemku zastupitelstvo stanovilo cenu na 360 Kč za metr čtvereční. Bohužel od 1.1.2016, tak jak bylo avizováno, došlo ke změnám v oblasti daně z přidané hodnoty. Ač doposud byl prodej pozemků vesměs od DPH osvobozen, s novým rokem se oblast osvobození velmi zúžila. V případě prodeje předmětného pozemku si nejsme zcela jisti. Indicie nás vedou k tomu, že převod osvobozen je, ale snažíme se získat informace od daňových poradců i pracovníků finančních úřadů, kteří teprve budou absolvovat dané problematice školení. Zájemkyně by ráda odkoupila i vedlejší pozemek, proto vám zde předkládáme dvě usnesení. Lze dovodit, že právě s ohledem na případné zaplacení DPH navrhuje nižší cenu, než zastupitelstvo schválilo. DPH, kterou by případně měla uhradit kupující a město ji pouze přepošle státu, činí při nastavené minimální kupní ceně 305 399 Kč. Dovolujeme si tedy doporučit o případném snížení ceny rozhodnout až na příštím jednání zastupitelstva, kde již budeme mít nějaká vyjádření ze strany finančního úřadu, které nám určí bližší specifikaci DPH. Proto bych vám ráda navrhla usnesení, které schválí uzavření předložené smlouvy o budoucí kupní na část pozemku a vzetí na vědomí sdělení paní Amálie Rejmanové, že má zájem o odkoupení nově odděleného pozemku za nižší kupní cenu. Tak k tomuto materiálu otevírám diskuzi. Pan Flekna. Já se jenom zeptám, já jsem nepřipraven, v kterých místech to je? Je to v té zatáčce, přemýšlím, jestli tady je u toho mapička. Prosím. Tak, sleduju tady debatu zleva doprava. Jedná se o pozemek v zatáčce, tak jak jsem byla informována, ale teď tady nemám tu mapku úplně přesně k dispozici. V každém případě tady nepanuje úplně shoda na tom, jestli ujíždí nebo neujíždí. Předpokládám, že ale je kupec seznámen se stavem předkládaného majetku. Dobře, nebudeme dále rozebírat. Nějaké další otázky k navrženému usnesení? Kdo je pro? Všech 19 usnesení bylo přijato. Děkuji. Teď tady máme materiál, který se týká zveřejnění záměru prodeje. Zastupitelstvo již v minulosti několikrát se zabývalo žádostí z ČVAK akciové společnosti od prodeje pozemků v areálu v ulici Bořkovská. 4. listopadu 2013 schválilo zveřejnění záměru prodeje a dne 3.2.2014 zastupitelstvo vzalo na vědomí negativní reakci z ČVAKu, výše navržené kupní ceny 960 Kč za metr čtvereční. ČVAK navrhoval cenu do 500 Kč za metr čtvereční s případným zřízením předkupního práva ve prospěch města Semily, jak předmětným pozemkům, tak budovám na nich vystavěných. V loňském roce v květnu zastupitelstvo žádost projednávalo opětovně, usnesení nebylo přijato, navržená kupní cena byla ve výši 780 Kč za metr čtvereční a zřízení předkupního práva pro město. Protože ČVAK žádá o opětovné projednání se záměrem provést rekonstrukci areálu, zájem o pozemky odůvodňuje i cílem sjednotit vlastníka pozemku a stavby na něm umístěné. Asi nebudu dále číst důvodovou zprávu.
protože je předkládána žádost opakovaně. Požádali jsme o přítomnost pana Kovalčíka a pana Pěničky, kteří jsou připraveni odpovědět na dotazy. Jenom se jich zeptám, zda by chtěli se k materiálu nějak vyjádřit předem v rámci diskuze. Jenom prosím, kývněte, jestli ano nebo ne. Děkuji. Protože budeme muset hlasovat o možnosti vystoupení vás na zastupitelstvo města. Samozřejmě i zastupitelé mají prostor k dotazům, takže já nejprve požádám o hlasování, aby pan Kovalčík mohl vystoupit na zastupitelstvu. Kdo je pro? Všech 19. Prosím, máte slovo. Dobrý večer. Mikrofon, prosím. Dobrý večer, mé jméno je Jiří Kovalčík, mám na starosti provoz vodovodu a kanalizací vlastně na okrese Semily, tím pádem i pro vás jako pro město, a záměrem naší firmy bylo v podstatě jako poslední středisko dát dokupy finančně, podpořit a zrekonstruovat vlastně budovu v Bořkovské ulici, kde je vlastně soustředěn provoz vodovodu a kanalizací pro zajišťování běžných vodohospodářských služeb ve městě. Ta budova je to bývalá čerpačka, součást vlastně vodovodního systému, kdy ještě neexistovala úpravna na příkrým. V podstatě tato čerpačka souvisela s objektem bývalé úpravny v Košťálově na konci obce. My jsme v rámci dřívějších akcí zrekonstruovali tu podélnou část objektu, což je vlastně objekt garáží. Zhruba tak asi před 5 lety jsme na tomto objektu opravili z vlastních oprav v podstatě střechu. A teď zbývá ten objekt, který je v podstatě zpracovaný projekčně. Firma má v úmyslu do toho vrazit něco kolem 3 milionů korun a pojali jsme tedy záměr nejenom dát dokupy teda středisko pro lidi, kteří vám zajišťují to, aby tekla pitná voda tak, jak má, ale i odpadní voda odtejkala, byla čištěná taky tak, jak má, aby tam měli teda vlastně dobrý zázemí, protože celý ten objekt je takový retro. Myslím si, že někteří zastupitelé byli na náš popud pozvání a zúčastnili se vlastně návštěvy na provoze, takže to viděli. No a pak teda samozřejmě sjednotit pozemek s budovou, tak aby se na tom stavební zásah dal dělat. Je to prostě filozofie naší firmy v tom, že jsme dali dohromady vlastně vlastní provozní objekty v Jilemnici a v Turnově, který je teda největší, a je to poslední vlastně stavba, která je nezrekonstruovaná. V podstatě původní dohoda nebo domluva s městem byla taková, že necháme udělat na to znalecký posudek. Znalecký posudek byl dán částkou 850 tisíc jako cena obvyklá, a mezi tím proběhlo, co teda paní starostka tady komentovala. Pro nás teda, myslím si, že když chceme do toho jako firma vrazit 3 miliony, tak pro nás ta cena je hodně vysoká, těch 960 za metr, ale i 780. Takže chtěl bych vás tímto požádat, abyste podpořili teda nějakou změnou přístup k té ceně a pokusili se nám umožnit to, aby jsme pro ty lidi udělali maximum, aby i tady pracovali jako v Semilech, jako v druhém největším městě okresu, v prostředí, který je poplatný době a poplatný v podstatě podmínkám v pracovním poměru. Děkuji za pozornost. Děkuji panu řediteli za vyjádření. Jenom k té částce v usnesení ode mě jako předkladatele
je navržena částka 780 korun, která vychází ze zdůvodnění. Vlastně pokud se pohybujeme v druhém pásmu cenové mapy, kterou má zastupitelstvo běžně k dispozici, tak se pohybujeme v částce 960 korun. To znamená jenom procesně pro zastupitele, pokud by chtěl někdo navrhovat nižší částku, jednalo by se o protinávrh usnesení. Tak, otevírám diskuzi. Pan Pražák. Já bych se chtěl zeptat, na jak dlouho tam je smlouva teďka, co se týče nájemní? 5 let. A já za sebe, protože na to mě nic nebudu nic už oproti minule, já bych byl proti tomu prodeji, protože si myslím, že se dá investovat, nebo z vlastní zkušenosti vím, že se, není to tak jednoduchý, ale investuje se i do budov, který nemá ten majitel pozemek pod tím, takže já bych se toho pozemku nezbavoval. Děkuji. Děkuji. Nějaké další vyjádření do diskuze? Otázky případně k panu řediteli, k jeho zástupci? Nějaký protinávrh? Paní magistra Malá. Já budu trvat na svém, nebo budu hlasovat tak jako minule, já mám prostě vnitřní rozpor s tím, že dle sazebníku je ta částka vyšší, byť chápu, že ten sazebník není závazný, ale nevím, jestli by se teda neměl nejdřív změnit ten sazebník. No. Tak, protože dlouhodobě, já na to budu jenom reagovat, protože dlouhodobě máme vymezeny rozmezí těch pozemků odstupňované pásmy, tak já za sebe zatím nevnímám potřebu změnit ten sazebník, protože vždycky posuzujeme samostatně každý pozemek, je na něm odůvodnitelně zohledňováno případné snížení ceny. Děkuju za to vyjádření. Nějaké další návrhy, diskuze, protinávrhy? Pan místostarosta. Já budu trošku ještě reagovat dál než paní magistra Malá, to znamená, já chápu, že máme cenovou mapu 960 korun za metr čtvereční, na druhou stranu v roce 2013 jsme prodávali plynovou regulační stanici v Brodské ulici za cenu 704 korun za metr čtvereční a proto já dávám protinávrh na částku 704 korun za metr čtvereční se zachováním předkupního práva samozřejmě. Dobře, takže procesně bychom hlasovali nejprve o protinávrhu, který je vlastně usnesení stejného znění, tak jak je předloženo, pouze za kupní cenu místo 780 je 704 korun, zachovány ostatní podmínky. Něco další do diskuze? Dávám tedy hlasovat o protinávrhu v této chvíli, který navrhuje částku 704 korun na zdraví. Kdo je pro? Kdo je pro 6, omlouvám se, protože je to poněkud náročnější hlasování a je potřeba zaznamenat jednotlivé hlasující. Děkuji. Kdo je proti? 5. Stihli jste zaznamenat? Kromě pana Maška tady... No? Říkám, kromě. Ano? Ještě jednou, kdo byl proti? A zdržel se? 7. Vychází nám to prosím součtem? 7. Pan primář odešel, takže vychází to, děkuji za kontrolu. Takže usnesení nebylo přijato. A teď budeme hlasovat o původním návrhu, který navrhuje cenu 780 korun. Kdo je pro? 6. Ještě vydržte ruce, omlouvám se, pan tajemník se rozhlíží. Ano. Děkuji. Proti? Pane tajemníku, proti? Zdržel se? 8. Prosím o kontrolu součtu. Ne.
Pane tajemníku, je 8:30 večer, já tomu rozumím, ale 21 je zastupitelů celkem, ale ne přítomných. Prosím ještě jednou. Výborně, vy nás zkoušíte, takže ještě jednou, kdo je pro? Nezaručíme, že to je stejné hlasování jako původně. 7. Proti. Teď znova proti. Zdržel se. 8. Součet. Součet je 18. Pane tajemníku, prosím, nespochybňujte rozhodnutí zastupitelstva. Omlouvám se kolegům, že se z toho stala poněkud pro nás úsměvná situace, ale je to z důvodu únavy, protože už tady přece jenom jednáme dlouho. Děkuji za projednání, bohužel konstatuji, že usnesení nebylo přijato. Děkuji. Přistoupíme k dalšímu materiálu. Naschledanou. Ještě jste zapomněli materiály? Mohli jsme si počíst. Zveřejnění záměru prodeje. Předkládáme zastupitelstvu návrh na zveřejnění záměru prodeje konkrétně nově odděleného pozemku o výměře 4 metry čtverečné za cenu 50 korun za metr čtverečný. Navrhovaná cena odpovídá minimální ceně stanovené výměrem Ministerstva financí, kterým se vydává seznam zboží s regulovanými cenami. Jedná se o pozemek zastavěný při rekonstrukci mostu přes Chuchelský potok v ulici Brodská. Most je součástí silnice druhé třídy. Stavbu realizovala krajská správa silnic na základě smlouvy o možnosti provést stavbu na cizím pozemku uzavřenou s městem Semily 4.7.2012. Ve smlouvě byla sjednána obecná dohoda o majetkovém vypořádání trvala dotčených pozemků po dokončení rekonstrukce. K tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech 18 přítomných zastupitelů usnesení bylo přijato. Děkuji. Máme tady ještě jeden materiál týkající se zveřejnění záměru, tentokrát směny. Jedná se o návrh v ulici Sokolské o výměru 25 metrů čtverečných, přiléhající pozemek městskému pozemku. U náhonu jedná se o parkovací plochu. Vlastníci domu číslo popisné 90 v ulici Sokolská mají záměr oplotit svoji zahradu, včetně elektronické brány za účelem zajištění bezbariérového příjezdu k domu a následného vstupu do domu. Dle sazebníků pro prodej pozemků se pozemky nacházejí v prvním pásmu a základní cena činí 360 korun za metr čtvereční. Předpokládaný podíl ve výměře směňovaných pozemků nemovitostí navrhujeme finančně dorovnat v této výši. Tak k tomuto materiálu, k navrženému usnesení, kdo je pro? Všech přítomných 17 zastupitelů pro usnesení bylo přijato. Máme před sebou ještě dnes 3 body k projednání. Jedním z nich je nově zařazený bod, který se týká vlastnictví pozemků a soudního sporu s Českou republikou, Úřadu pro zastupování státu v věcech majetkových a tedy informace o odmítnutí dovolání. Předpokládám, že jste materiál pročetli, přesto bych si dovolila z něj ocitovat. Jedná se o návaznosti na informace podané zastupitelstvu v červnu roku 2013, které vzalo na vědomí svým usnesením soudní spor s Českou republikou o vlastnické právo k pozemkům pod bytovým domem a pozemku okolnímu na sídlišti v Řekách. Informace ze dne 22. června 2015 o výsledku soudního sporu před Krajským soudem Hradci Králové, které vzalo zastupitelstvo na vědomí, předkládáme zastupitelstvu města informaci o rozhodnutí Nejvyššího soudu České republiky o podaném dovolání. Nejvyšší soud dovolání města odmítl. Okresní soud v Semilech v listopadu 2014 rozhodl spor ve prospěch města a žalobu zamítl. Proti rozsudku podala jak Česká republika, tak SBD. Odvolání rozhodoval Krajský soud v Hradci Králové a rozhodl tak, že celý spor posoudil po právní stránce zcela opačně než Semilský soud a přiznal vlastnické právo k pozemkům České republice. Proti tomuto rozhodnutí podalo město dovolání.
Rozhodnutí o dovolání bylo městu doručeno 8. června 2016. Nejvyšší soud neshledal důvody pro přezkoumání rozhodnutí krajského soudu. Rozhodnutí krajského soudu a nejvyššího soudu představují značný zásah do majetku města. Lze předpokládat, že se na základě dovolacího řízení bude stát po městu Semily požadovat i převedení dalších pozemků, které k dnešnímu dni vlastní město Semily, a to na sídlišti v řekách pod Černým mostem a pod nádražím, ale i v jiných částech města. Jsme přesvědčeni, že závažnost vlivu rozhodnutí soudů do majetku města může být zásadní. Proto Rada města celou záležitost projednala již na svém jednání 13. června a usnesením souhlasila s podáním ústavní stížnosti proti rozhodnutí krajského a nejvyššího soudu. Ústavní stížnost je nutné podat do 2 měsíců od doručení rozhodnutí o posledním procesním prostředku, to je dovolání, do 8.8.2016. V řízení před ústavním soudem musí být účastníci řízení povinně zastoupeni advokátem, proto jsme se s žádostí o poskytnutí právních služeb obrátili na advokátní kancelář Ambrose Dark Deloitte Legal, advokátní kancelář, s níž město Semily spolupracuje při transformaci nemocnice. Podmínky zastupování budeme řešit na svém jednání Rada města. Předkládám vám usnesení vzetí na vědomí jak informaci o rozhodnutí nejvyššího soudu, tedy který odmítl dovolání města, tak ale rozhodnutí Rady města, kterým souhlasí s podáním ústavní stížnosti proti usnesení nejvyššího soudu jako opravného prostředku. Tak k tomuto materiálu. K navrženému usnesení. Kdo je pro? Všech 18 zastupitelů pro, usnesení bylo přijato. A pak tady máme ještě 2 body. Jedním z těchto bodů je harmonogram zasedání zastupitelstva na 2. pololetí. Poprosila bych vás, abyste vzali na vědomí informaci starostky města o předpokládaných termínech zasedání zastupitelstva na 2. pololetí. Navržené termíny, jak už bylo řečeno, korespondují se schvalovacím procesem transformace nemocnice v Semilech a Jilemnické nemocnice. Termíny jsou navrženy na 5. září, 7. listopadu a 5. prosince. K tomu. Tak, pokud není žádná připomínka, tak bych vás požádala, abychom vzali usnesením na vědomí tuto informaci. Usnesení. Kdo je pro? Všech přítomných 17 zastupitelů bylo pro, usnesení bylo přijato. Děkuji. A máme ještě jeden nově zařazený bod, který se týká aktuální situace v základní a střední škole Valdorské. Předávám slovo panu místostarostovi Sáblovi. Děkuji za slovo, já se jenom pohledem koukám na pana Maška, jestli mu nevadí, že ten bod povedu já, i když ho navrhnul on. Vypadá to, že mu to nevadí. Ne, já jenom, že jste ho navrhoval, tak jestli si ho nechcete i vést. Co se týče informovanosti, rozhodně to, že sem není materiál předkládán, není dáno tím, že bychom nebyli s panem ředitelem z Valdorské školy v kontaktu. Scházíme se pravidelně, aby nás informoval o nastaných změnách ve škole. Scházíme se pravidelně, aby jsme s ním komunikovali. Stejně tak nadále nám paní hospodářka pravidelně zasílá všechny proplacené faktury, takže opravdu Valdorská škola je nadále pod výrazným drobnohledem, vzhledem k ostatním příspěvkovým organizacím až skoro neuvěřitelným. Co se týče toho dopisu, o kterém mluvil pan Mašek na začátku dnešního zastupitelstva, já jsem si jenom u něj upřesnil, o který dopis se jedná, protože jich dostávám ve spojitosti s Valdorskou školou spoustu, a jedná se o dopis od paní Tunisové. Od ní jsem vlastně v poslední době dostal 2 důležité dopisy, kterých poprosím pak pana ředitele, aby ty 2 věci okomentoval. První dopis se týkal vyúčtování, kdy vlastně dochází k tomu, že příspěvky od rodičů na různé akce a tak podobně vybírají buď učitelé třídní, anebo zvolený zástupce z řad rodičů.
A toto se paní Tunisové nelíbí. A druhý dopis se týkal podnětu na Českou školní inspekci, že v základní a střední škole Valdorské není dostatek kvalifikovaných zaměstnanců a že jsou přijímáni zaměstnanci s nedostatečnou kvalifikací, i když se hlásí zaměstnanci kvalifikovaní. Já tedy poprosím pana ředitele, aby se primárně vyjádřil k těmto dvou bodům a pak případným dotazům zastupitelů. Pan ředitel není ze Semil, takže si jenom dovolím hlasovat, aby mohl vystoupit. Kdo je pro? Většina, takže pan ředitel může vystoupit. Dobrý večer, dámy a pánové. A co se týká výběru finančních prostředků, tak my se pohybujeme, řekněme, v podobném režimu jako většina škol. Já jsem si to ověřoval a hledáme nějaký rozumný model i s ohledem na skutečnost, která nastala a situaci, v které se škola nachází. Tím modelem se zdá, že bychom chtěli, aby ty částky, které se ve škole vybírají, vybírali rodiče, že oni si opravdu mezi sebou vyberou člověka, který bude tu třídu zastupovat, nebo máme zkušenost, že to je skupinka a vlastně tím vidíme jaksi jako určitou transparentnost a ti rodiče jsou potom partnerem pro školu. Máme s tím zkušenost vlastně už 3 roky a postupně ty třídy na to přecházejí a teď v současné době je ta statistika poměrně úspěšná. Z 13 tříd, protože musím počítat i středoškolské liceum, se to týká 9 tříd. My budeme muset hlavně zapracovat na liceu, kde přeci jenom se ty rodiče s ohledem na věk dětí už té škole trošku víc vzdalují. Zároveň hledáme i nástroje pro to, jak bychom co nejrozumnějším a zároveň účetně správným postupem vyřešili takové situace, které se týkají běžného, řekněme, výběru finančních prostředků, například teď se děti fotily. Tak na to už máme taky jasný model transparentního vybírání peněz. Všechno je pod kontrolou, můžete si to přijít osobně zkontrolovat. Tak. Já na to jenom krátce ještě navážu, ještě pak bude jedna to a pak se k tomu vrátíme. Pan ředitel mi jenom připomněl, on to naznačil, že vlastně manipulace s těmi finančními prostředky od rodičů je problém všech škol, netýká se to jenom Waldorfské školy, týká se to všech škol v Semilech i nejenom v Semilech. A my vlastně ve spolupráci s odborem školství se snažíme vytvořit určitou metodiku, jak by se mělo v tomto případě nakládat, ale nedaří se nám jakoby najít ideální konsenzus, který by to dokázal řešit a v podstatě ani žádné školy to nemají řešený nějakou metodikou, ale opravdu bychom byli rádi, kdybychom dokázali na papír dát to, jak mají školy v tomto případě postupovat. A ještě poprosím pana ředitele, aby odpověděl na tu druhou otázku týkající se kvalifikace zaměstnanců a pak dám příležitost zastupitelům pro dotazy. Co se týká kvalifikovanosti, tak já bych rád na začátek upozornil, že u nás proběhla vlastně inspekce a ta inspekce vydává 2 dokumenty. Ten jeden dokument, to je zpráva, inspekční zpráva, ta se zveřejňuje, ta je dostupná komukoliv. A ten druhý dokument, to je vlastně protokol a to je ten zásadní dokument. Ta zpráva popisuje velmi obsáhle tu situaci ve škole, a tam samozřejmě najdete i tu informaci o tom, že škola vlastně opakovaně zhruba z těch 30, v minulosti 40% nesplňuje kvalifikaci ze zákona. Ovšem v protokolu, který se opírá o legislativu, nenajdete ani řádku, ani písmeno. Ono to je velmi složité, mě to stojí poměrně dost práce, ale proto jsem tady, abych ty věci řádně se s nimi seznámil, nastudoval a dokázali vysvětlit. To, že tam ta nekvalifikovanost je, to tam je opravdu, to je pravda. Ale pokud se podíváte do toho protokolu, já vám ho rád ukážu, tak tam skutečně o tom nic není. Jsou tam, celkem je tam 11 bodů, z toho ve 4 bodech došlo k porušení zákona, ani jeden se netýká kvalifikovanosti. A je to teda tak,
že my skutečně máme problémy. A zase jsem si to ověřoval, že nejsme jedinou školou v České republice s ohledem na stav školství, která ty problémy má a musí podle zákona využívat takzvaný stav krajní nouze. Což znamená, že pokud nemáme kvalifikovaného učitele, tak můžeme přijmout učitele bez kvalifikace. A to děláme. Respektive to škola dělala. A teď jsme s tím přestali. A to proto, že jsem požádal kolegy s takovou výzvou dost konkrétní, že bychom měli zvládnout tu situaci a přesvědčit sami sebe, že ta kvalifikace je opravdu na místě a že je potřeba, abychom z vlastních zdrojů vlastně dokázali tu situaci vyřešit. To znamená, že někteří kolegové, kteří měli snížený úvazek, si ho navýšili, ti kvalifikovaní, a samozřejmě hledáme dál třídní učitele, protože přes toto opatření ve škole dál zůstávají učitele na krajní nouzi, ale to procento se snížilo v současné době, je to z 31 zaměstnaných pedagogů 7, takže si ty procenta můžete velmi rychle spočítat, že jsme se dostali pod 30%. A teď, co bych tomu rád ještě dodal, je to, že v současné době vlastně jsme na tom ještě navíc tak dobře, můžete samozřejmě si to vyložit po svém, jako hodně věcí, v podstatě každá se dá vyložit po svém, že v současné době máme vlastně připravený, zajištěný školní rok příští a přesto dál hledáme, protože právě máme několik kolegů v té krajní nouzi, všichni o tom vědí, že kdykoliv může prostě přijít řada a oni budou muset z důvodu nekvalifikovanosti opustit to místo. A poslední věc, že v současné době tam máme skutečně jednu kolegyni, která nastoupila za jednu naší paní kolegyni, která odešla koncem dubna, takhle nešťastně v prostřed školního roku, na vlastní žádost, a my jsme vlastně teda, respektive já jsem byl v situaci, kdy jsem to musel začít nově řešit, takže na 2 měsíce jsem opravdu ji přijal na krajní nouzi, ale vzhledem k tomu, že vlastně nemáme teďka pořád nikoho, přestože inzeráty jsou všude, můžete se podívat, edu.lk, což jsou stránky Libereckého kraje pro vzdělávání, stránky webové naší školy, zároveň i na úřadu práce, že hledáme třídního učitele, můžu vám potom ukázat i statistiku, kolik se jich hlásí a případně, proč nebyli přijati, byli byste velmi překvapeni, že to není opravdu jednoduché, ale na druhou stranu vlastně se nám daří tím pádem hledat ty vlastní personální zdroje a tady ta zmiňovaná kolegyně by byla ochotná pokračovat a my ji vnímáme jako kvalifikované, jako talentné, kvalifikovaná není, jako talentovaného pedagoga, takže bychom byli rádi, kdybychom ji měli takzvaně v záloze, kdybychom do září nikoho nenašli, takže i přesto máme tu situaci personálně zajištěnou. Děkuji vám za pozornost. Já děkuju panu řediteli, ještě to jenom doplním, že vlastně pan ředitel nás na poslední schůzce i informoval o tom, že od září několik pedagogů nastupuje, aby si to studium doplnilo. A tak jenom, že dávám pro informaci, že to pan ředitel zapomněl doplnit. Paní Kužilová se hlásila. Můžeme zůstat u těch výběrů ve třídách, takže samozřejmě dělají to všechny školy a nikdo... Protože vím, že u vás se nejedná o malé částky, není to 30 až 100 korun na fotky, jsou to větší částky. A co mě vadí, že ty částky se nedávají do účetnictví. Přece to není takový problém, aby každá třída měla svůj podúčet, ze kterého jsou jim ty peníze proti dokladu vydávány. To mi vadí. A pak vím, že třeba jste neúčtovali jarmarky, tak kde jsou třeba peníze z jarmarku, jakým způsobem procházeli účetnictvím? Já vím, že to není teďka vaše už jakoby vina, ale dospěl jste až i do tohohle stádia, že jste třeba hledal, kde jsou peníze za jarmarky? Ano, dospěl jsem do všech stádií. Já jsem jeden z těch, kteří jarmarky účtovali za spolek, protože spolek Přátel Valdorské školy byl v posledních 3 letech organizátorem jarmarku a finanční prostředky, které měly souvislost s činností spolku, šly do kasy spolku. To je doložitelné. Co se týká finančních prostředků tříd, tak tam je to tak, že ty třídy, vlastně to společenství rodičů společně s těmi dětmi jsou
organizátory vlastně, řekněme, v té každé třídě. To znamená, že oni si vlastně nechávají ty finanční prostředky na to, aby je dali do toho třídního fondu. A zejména tam, kde to spravují rodiče, tak je to velmi transparentní a my bychom byli rádi, protože zatím se to ukázalo jako dobrý model, aby to tak zůstalo. Zároveň ale se tam nabízí ta vaše otázka, jsem ji nepřeslechl, proč to nedělá škola? Škola by to dělat mohla za předpokladu, že by na tu práci měla minimálně na půl úvazku další účetní. Řeknu proč. Těch operací, abych byl opravdu transparentní, tak těch operací, které tam jsou, musely by být na každého žáka a těch operací je tam opravdu mnoho. Takže aby to zajišťoval současný personál, je nemožné. Jak teda se pak... Můžu ještě tady, když tak hezky diskutujeme, že dnešní moje novinka, nebo co jsem se dozvěděla z Waldorfu, protože i samozřejmě my tam máme zvědy, že chybí teda v šesté třídě v třídním fondu při předávání 8 tisíc. Je to pravda? Ano. A já vám hned vysvětlím, proč, protože ovšem jsem opravdu orientovaný a ty argumenty a tu realitu mám. My jsme, to víte z toho důvodu pravděpodobně, že jsme na základě žádosti rodičů velmi transparentním způsobem zjistili, jak to s tou historií bylo. Je to samozřejmě otázka předávání si těch peněz mezi jednotlivými třídními učiteli, kteří se tam v posledních dvou letech vystřídali. Bohužel, a to by proběhlo dobře, na to doklady jsou, to v tom mailu je taky napsáno, ale na co doklady nejsou, je to, že zhruba před rokem došlo k tomu, že jeden pan učitel odcházel a tu částku v obálce, v té výši, kterou jste zmiňovala, dal do sejfu školy. A s většinou peněz, které nějakým způsobem zmizely, bohužel zmizela i tady ta obálka. A tak jsem, tak jak to je, tak to rodiče dostali tu informaci. To je prostě realita. Zároveň jsem jim tam připsal, že otázkou, jestli se podaří v rámci vyšetřování nějak teda tu částku kompenzovat. To nejsem schopen předpokládat. Já to jenom ještě doplním tak krátce, že to, že ty třídní fondy neprocházejí účetnictvím, není jenom záležitostí waldorfské školy. Jak už jsem naznačoval, děje se to ve spoustě škol, možná i skoro ve všech školách a proto se právě snažíme vytvořit nějakou tu metodiku, aby to bylo kompletně transparentní a všechny školy minimálně v Semilech postupovaly stejným transparentním způsobem. Pak se hlásil pan Pražák. No asi nehlásil, protože nezapte se, mně to připadá, že jsme se ze zastupitelstva přesunuli do Jitřenky, kde nám pouští nějaký špatný film, jako fakt tohle to se nedá, jako já tomu nerozumím, já to nepochopím, já to prostě nepochopím. Tady se teďka řeší nějaký systém vybírání peněz, který jste, pane, tady máte školy, který to funguje v těch Semilech, tam máte nějaký audit, nebo co jsme to měli, kde jsou hodnocený, který jste sami říkali ve čtvrtek, jak to špičkuje, prostě mají všechno evidované, všechno. Tak proč se tady zabýváte takový, použijte to, co funguje. Použijte to, co funguje. A musí to fungovat i v tom Waldorfu. Děkuju. Já bych neřekl, že to je o tom, že v jiných školách to funguje a ve Waldorfu to nefunguje. Vždycky to bude o lidech. To, že stejný systém jako ve waldorfské škole používají například, nebudu jmenovat žádnou školu v Semilech, ale i v jiné škole v Semilech, tak to neznamená, že prostě ten systém je špatně, ale ten systém není transparentní. To znamená, že ve chvíli, kdy třídní učitel vybírá finanční prostředky od žáků a pak si u sebe schovává účtenky, tak to není transparentní systém. To neprochází účetnictvím. To je v podstatě to, na co teď ty dopisy a e-maily od paní Tumisové útočej, protože to není transparentní. A stejně tak to ale není transparentní ani v těch ostatních školách, kde vlastně to učitel vybere a je v podstatě to jenom na tom, že mu rodiče důvěřují, že všechny ty finance, které vybere od dětí, že opravdu jsou vynaloženy na provoz té třídy, ať už to jsou nákupy různých drobných pomůcek, ať už to jsou školní výlety, fotografie, všechno možné. Ale opravdu to není o tom, že by to nefungovalo jenom ve waldorfské škole. Bohužel je to vždycky o tom, že se najde jedinec nebo jednotlivec, kde prostě ten systém selže, ať už to bylo těch 8 tisíc trezorů, které byly pravděpodobně použitý na provoz školy, anebo si je někdo odnesl třeba domů. To se teď tady můžeme dohadovat, ale to není předmětem téhle diskuze, ale opět to bylo o tom, že někdo selhal.
Ne, že ten systém celý je špatný, který oni tam měli, protože funguje i v jiných školách, ale selhal jedinec, nebo dva jedinci, tři jedinci, nevím. Ale my právě chceme nastavit systém, který bude transparentní a nebude moc docházet k podobným záležitostem. Paní Stránská se hlásila. Já jsem se jenom chtěla zeptat ohledně té kvalifikovanosti, protože tam v tom e-mailu se zmiňuje i to, že ani vy nemáte tu kvalifikaci. Bych se chtěla zeptat, co učíte, jestli si tu kvalifikaci budete dodělávat. Kvalifikaci mám. Jsem přemýšlel, jak to říct stručně, abych vás nezatěžoval tím, jak je to se školským zákonem a požadavky na ředitele a s konkurzním řízením a tak dále. Jinak bych tady nestál a není žádným tajemstvím, že jsem kvalifikovaný vychovatel. To znamená, že mojí povinností je, abych z pozice ředitele pracoval ve školní družině. Já jenom asi doplním, že pan ředitel počítá s tím, že si doplní své manažerské vzdělání v rámci ředitelské praxe, s tím počítá, byl s tím seznámený u konkurzní komise, takže s tím počítá, ale není pravda, že by neměl pedagogické vzdělání, to má a bylo to pečlivě zkontrolováno. Paní Krajícová. Já bych ještě ohledně těch fondů, jaký tady padly nějaké námitky, že by třeba každá třída měla být nějaký svůj podoučet. Já když to beru ze své bankovní praxe, tady si vezmete, že 9 tříd na základní škole, 4 třídy na lyceu, tak je to 13 tříd. To znamená, že by museli mít u banky někde zřízeno nějakých 13 účtů. Ne, jo, ty ne, účty. Ne, to ne, to ne, každý účet zvlášť. No je takhle podúčet, jako on podúčet jako nejde, musí být analytický účet. No ale musí to být stejně oddělený potom nějak. No, takže stejně by to muselo mít jakoby svoje číslo účtu, jinak by to všechno šlo na jeden účet jenom takhle. Nevím, já teda tohle to teda jsem asi zase, já teda nějak mimo, jo. Takže prostě já vím, že teda tam, že to asi tak praktikuje, já si pamatuju i z mých školních let, že to vždycky takhle bylo, já dokonce jsem byla taky nějakým třeba pokladníkem, vybírali se peníze třeba na výlet nebo na něco, tak to ten pokladník vybíral. No, udělala jsem si seznam a pak jsem to dala paní učitelce, jo, takže takhle to fungovalo. Já jenom podotknu, že ne na všechno je dobrý mít účet, v podstatě občas jsou potřeba ty peníze i v hotovosti. Jelikož se nám nachýle 21. hodina, což nám jednací řád ukončuje jednání zastupitelstva, tak bych si dovolil dát hlasovat o tom, že si prodloužíme o 30 minut jednání zastupitelstva, to by nám asi mohlo stačit. Takže kdo je pro, že si prodloužíme jednání do 21.30? Vypadá to na většinu. Pan Mašek se hlásil. Já jenom to nechápu. Já jsem myslel, že provozní náklady školy hradí stát nebo město, nebo kraj, nebo někdo takovej. Čili vybírání od žáků může být na výlet, na fotografie, na divadlo a tak dále. Čili o čem se bavíme? Já nechci, přece to snad není tak složitý, ve 20 žákách vyberu po stovce a pak to udělám normálně, 100 korun stojí stupný, tak 100 korun každý dá, hotovo. Ale tam se vybírají na provozní náklady, přece to nemá s těma dětma, neby mělo být na pomůcky, to nemá s tím co společného. Proč je to vybírá se? Tam nemají peníze? Kde jsou ty peníze? Nemáte pravdu, pane Mašku, stát hladí základní školství, to znamená, že ve chvíli, kdy se rozhodnete používat nějaký jiný druh učeben, než tady jsou základní, ať už to jsou různý sešity speciální a tak podobně, tak na to už vám stát finance nedá, na to už musíte vybrat od rodičů. Takže je to spíš o tom, s čím chce škola pracovat. Samozřejmě kvalitnější pomůcky, ať už to jsou učebnice, sešity nebo cokoliv, tak to je dražší. A na to ty finanční prostředky od státu nestačí. A nevím, jestli mě chce pan ředitel doplnit. Já bych rád jenom zase ve stručnosti, když se dneska podíváte na webové stránky naší školy, tak tam najdete jasnou informaci, co jsou učební pomůcky a co jsou školní potřeby. A to byl jeden ze základních požadavků dlouhodobě od rodičů, aby jsme jasně dali informaci, tam napsáno taky, kolik peněz na tyto oblasti dostáváme a je tam
uvedeno taky, kolik vybíráme od rodičů. A já musím říct, že to je vlastně letošním roce i součást naší takový pečlivý práce, že se snažíme zmapovat to, jestli ty prostředky a do jaké míry jsou dostačující, abychom mohli potom objektivně říct, jestli ty částky, které se v minulosti vybíraly od rodičů, se skutečně vybírat musely. Ten letošní účetní rok nám to ukáže. A co se týká těch potřeb jako takových, což jsou třeba sešity, asi si možná nějaký vzpomenete, třeba od dětí, od vnoučat a tak dále, že na každé škole je běžné, že na začátku dostanou rodiče seznam a ty potřeby školní si zajišťují vlastně pro děti, nebo děti si zajišťují sami. A u nás to tak není. U nás je to tak, že vlastně my ty peníze vybíráme a vybíráme je z toho důvodu, že řada těch školních potřeb je tak specifická, že je radši zajišťujeme sami, než aby potom vlastně při té výuce docházelo k problémům, že vlastně ty děti s tím vlastně ani nemůžou pracovat, protože pro ty naše potřeby je to nevyhovující. Paní Kuželová se hlásila. Já už skončím, nebo prostě, ale paní Tunisová v tom píše, že se ještě nezůstávaly náklady na mzdy a pomůcky školy a píše, že vybírali i kdysi na mzdy korepetice svých kolegů. To už asi teda zrovna není pomůcka. Děkuju, že jste to připomněla. Je to pravda, že peníze vlastně na mzdy se vybírají taky, ale je to z toho důvodu, že my máme nějakou základní částku, kterou najdete ve schváleném rozpočtu, kterou dostáváme od města. A to, co vlastně nestačí na pokrytí, tak se potom dovybírá od rodičů, respektive vlastně od rodičů. A co k tomu chci říct je to, že v letošním roce opět tu částku mapujeme a zjišťujeme, jestli opravdu v minulosti ta částka, která se vybírala od rodičů, nebyla zbytečně vysoká. A my to teď nevíme. Ten letošní rok nám to zase ukáže a podle toho bychom rádi to upravili. Já vím, že je školství bezplatné, ale ne, já už nebudu zdržovat a končím, jen se vemu brejle, abych to přečetla. Protože se vrátím k článku pana Farského, který se samozřejmě Waldorfské školy taky týká, ale podle toho, co je nám známo, jde o vážné selhání jednotlivce, který se ke svému pochybení přiznal. A dál to pokračuje, jak tam chodili kontroly s tímhletím. Já nemůžu souhlasit, že je to vážné selhání jednotlivce. A bývalé paní účetní se musím zastat, protože když se kouknete na zprávě o kontrole funkčnosti vnitřního systému příspěvkových organizací, tak těch trojek, co by nejhoršího, je tam hodně. Nefungoval žádný kontrolní systém, nic a někdo to té paní účetní umožnil a i ten nese zodpovědnost. Do jisté míry s váma souhlasím, protože právě ten nefungující vnitřní kontrolní systém umožnil to selhání jednotlivce. Věřím tomu, že kdyby tam byl dostatečně nastavený kontrolní systém, že by se nic podobného neudálo, protože, jak se říká, příležitost dělá zloděje. Nevím, jestli mě chce pan ředitel doplnit. Pan Pražák se hlásí. Já už slibuju, že fakt naposled, jo. Ale můžete mě vysvětlit teda, takže jestli jsem to pochopil dobře, tak pan učitel, paní učitelka dostala nějaký plat a k tomu platu se vybírala nějaká částka, kterou dostala zvlášť vybranou od rodičů. A výši ty celkové částky určil kdo teda? Ředitelka nebo ředitel nebo město nebo... Já jsem to vůbec nepochopil, nezlobte se na mě. A tohle prostě se snad asi nedá pochopit, děkuju. Já to rád vysvětlím, to nebude tak náročné. Je to tak, že opravdu tu základní... Takhle, začneme od těch korepetic. Na Waldorfské škole existuje předmět, který se jmenuje eurytmie. U té eurytmie dochází k pohybovému cvičení, které je doprovázené hudbou. A ten hudební doprovod a s tím vlastně spojená práce na podporu toho eurytmisty nebo eurytmistky, takzvaná korepetice, tak to se hradilo z částky, kterou jsme dostávali od města jako příspěvek. A pokud ta částka nestačila, tak se potom muselo dovybrat od rodičů. A to všechno bylo hrazené na základě dohod. To je vlastně práce nad rámec té učitelské práce. Takže to bylo všechno na základě řádné smlouvy. Nicméně se stanovenou částkou. Ceník vybíraných služeb nikde na vašich stránkách nebyl. To je pravda. No.
Tak, někdo další hlásí se do diskuze? Pokud to mi tak není, já děkuju panu řediteli, že nám zodpověděl všechny dotazy zastupitelů. Dovolil bych si přednést usnesení. Zastupitelstvo města Semily po projednání bere na vědomí informaci o situaci v základní škole a střední škole Valdorské Semily. Kdo je pro? Všech přítomných 17, děkuji. Děkuji i já, tím jsme vyčerpali program dnešního zastupitelstva. Já bych vás přesto, ještě než se začnete oblékat, požádala o chviličku pozornosti. Mám pro vás několik informací. Jednak, že se nám podařilo, měli jsme tady přednedávnem materiál týkající se modernizace osobních výtahů v sociálních službách, už jsem taky umluvená. Mám pro vás dobrou zprávu, že se nám podařilo získat tuto dotaci ve výši 1,5 milionu. To znamená, že už nám přišlo přidělení této finanční částky. Město k tomu má připravenou rozpočtu spoluúčast, tak jak jsme schvalovali zastupitelstvu, takže by mělo dojít k realizaci oprav dvou výtahů v sociálních službách. Potom jste do svých desek obdrželi nový leták z informačního centra, který se týká Rígrovy a Kamenického stezky. A já bych vás chtěla upozornit na ještě jeden produkt, který jsme vlastně v letošním roce zahájili, a to jsou geologická zastavení. Taky letáček k tomuto zastavování bude vyroben někdy v průběhu června. Určitě jste zaznamenali i pozvánku, bylo to součástí kabelové televize, tak jenom si dovolím, protože to je mimořádná záležitost, která opravdu úžasně specifikuje náš region, to tady vytáhnu. A pak mám pro vás pozvánku na Semilskou pouť s bohatým programem, tak jako je každoroční, čeká nás už tento víkend, takže doufám, že nám vyjde počasí, protože přece jenom je to venkovní akce, takže bychom byli hrozně rádi a určitě jste zváni, je tam samozřejmě tradiční program, tak jak páteční diskotéka, ale i vystoupení kapel před zámkem v sobotu, InTouch, Stroj a SVR. To je další informace a poslední mám poděkování. Městský úřad v Semilech byl vyhodnocen jako třetí za Liberecký kraj v rámci první ankety, která se týkala ministerstva vnitra. Bylo tam posuzováno mnoho hledisek ve smyslu otevírací doby úřadu, zveřejňování materiálu. Jenom pro zajímavost, ještě zdaleka všechna města nezveřejňují podklady k zastupitelstvům. Tuším, že to bylo asi 37% měst ORP v rámci své působnosti. Já bych chtěla moc poděkovat jak samozřejmě panu tajemníkovi za městský úřad, všem kolegům z městského úřadu a i panu magistru Farskému, protože jsou to věci, které dnes už nám přijdou běžné, ale nejsou tak úplně běžné. Opravdu to ocenění si moc vážíme. Věřím, že ho ocení i kolegové za městský úřad, takže najdete na našich dveřích samolepku ocenění přívětivý úřad. Tak, zakončení bylo pozitivní. Přeji vám krásné prázdniny, pokud máte v plánu nějakou dovolenou, tak odpočinek a uvidíme se 5. září. Děkuji a končím jednání dnešního zastupitelstva.